Takže dobrý večer ještě jednou, rád bych vás tu přivítal. A rád bych především přivítal našeho dnešního hosta, kterým je Petr Koukal. Na začátek pár informací klasika. Jednak dneska je poměrně pozitivní zpráva to, že Petr nikam nespěchá, takže pokud budete chtít, je možnost se vyfotit, podepsat se na břicho, cokoliv, máme tady fixy. Stejně tak bude možnost, kdybyste měli zájem si zakoupit novou knihu Petra, on vám určitě řekne víc, o čem je a trošku vás naláká. Jsou tu i nějaké podpisové kartičky a tak, takže si nemusíte brát své papírky. Co se týče dnešního diskuzního setkání, čeká vás to, co vždycky, dvě části. Tentokrát to bude asi trošku kratší, ta první, to úvodní slovo našeho hosta a poté bude opět diskuze, na kterou jste zvyklí. Já už nebudu více zdržovat a tímto bych rád předal slovo Petrovi. Okay, dobrý podvečer, dobré odpoledne všem. Předně děkuju za pozvání na takovýhle krásný forum. Já jsem se díval na seznam hostů, který tady byli přede mnou. A je to pro mě velká čest, že tady to moje jméno bude figurovat pod ním a doufám, že neudělám sportovcům ostudu. Slyšíte mě takhle, anebo ne? I vzadu? Ano. Špatně. Ono to je takový nefunkční. Nestahuj mi toho spíš, abych lepší. OK. Tak já jsem se díval na seznam těch hostů a napadly mě dvě věci. Jednak teda, jestli se sem vůbec hodím, protože jako sportovec jsem si zjistil, že jsem tady první. Pak mi došlo, proč mě sem pozvali, protože určitě všichni víte, jak na tom jsou sportovci, když se někde pustí do mluveného slova, to je vždycky to končí trapasem. Tak jsem si říkal, že zřejmě ten důvod, proč jsem byl pozvaný já, aby se to tady trošku jaký rozveselilo. Já se pokusím ten mýtus zbořit, pokusím se vám říct co nejvíc informací z mého života, který je hodně podobný životu jiným vrcholovým sportovcům. Můžu to potvrdit ze zkušenosti, protože ty sportovce potkávám 15 let. Zúčastnil jsem se 3 olympiád, ty příběhy toho piva jsou hodně podobný. Zároveň si myslím, že ten příběh bude v něčem trošku specifický, pustíme se do toho za chvíli. Pro ty z vás, kteří možná mě neznáte nebo neznáte ten příběh, tak já mám takový krátký video, který bych rád pustil, který nás uvede do toho tématu, možná úplně ne do toho tématu, který dneska tady budeme probírat nejvíc, a to je biznis, peníze, sport, sponsoring a tak dále, ale ten příběh je prostě mojí součástí a myslím si, že je dobrý, aby jsme se do toho takhle dostali. Takže 6 minut na začátek, já se na to nerad dívám, takže já odběhnu, ale slibuju, že se vrátím. Tak zatím příjemnou zábavu. Už to začíná. Vlastně se všechny plány změnily, když mi vlastně oznámil, že mám nádor na varleti, který s největší pravděpodobností je zhoubnej. V zápase na kurtě znám pravidla, vím, jak to probíhá, vím, co můžu čekat a co ne. Znám prakticky všechny hráče, se kterými se utkávám. A vím, jak na ně. Tady jsem trošku v nevýhodě, že nevím, co mě čeká, jak ten zápas bude dlouhý, do kolika se bude hrát. Koukal zahájil chemoterapii, do konce roku chce badmintonista zpět na kurty. Já jdu trénovat poprvé po 6 týdnech. I když jsem unavený a bolelo to, tak jsem strašně rád, že jsem hrál. Skoro bych chtěl hrát znovu, ale... Je to jiný zápas, než jsem zvyklý. Jediný, na co spolíhám, tak je, že nepolevím, dokud tam nepadne ten poslední bod. No. Sám jsem si to teď vyzkoušel, jaký to je žít jako ty, takže odpověď je ne, nechci. Uvidíme, jak to bude trvat dlouho, ale věřím, že to zvládnu a až porazím tady toho soupeře, tak začnu porážet ty další, ty jednodušší, ty na tom kurtě. To jsem si nechal vytetovat po olympiádě v Pekingu a pevně věřím, že pod to přibude ještě Londýn 2012.
Vypadá jako skin, nevěřím mu ani slovo. A na to odpověď. Není náhodou po chemoterapii? Tak tohle je pecka. Z čeho člověk vezme, kdyby se mu stalo něco podobného, ten optimismus? Kde ho má načerpat? Kde ho má najít v sobě? Já nechci, aby to znělo jako klišé, mně to přišlo jako přirozený, prostě to brát takhle. Já znám to z Kurtu, když se nedaří, tak prostě nejhorší, co člověk může udělat, je se do toho ponořit a začít se v tom hrabat. Během té nemoci jsem se k tomu trošku upínal a pomáhalo mi to vlastně, že jsem měl vytyčený ten bod, kdy prostě už chci být zpátky zase v procesu a na jednu stranu to bylo krátký ten čas a na druhou stranu díky tomu mě to hnalo a prostě jsem to chtěl mít za sebou a věřím, že i díky tomu se to povedlo takhle rychle celý překonat. Ještě 21 bude. Pak jsem se teprve uzdravil konečně. Je to celý zvládnout a skončit s tím vším tak, aby už se to nevrátilo a brát to prostě jako další trénink, jako další překážku v té cestě na vrchol. Takže neexistuje jiná cesta z toho, než si to vybojovat a vrátit se co nejdřív zpátky. Obrázkem jsme zpátky v londýnské aréně, kde probíhá světový šampionát v badmintonu. Dnes jsou na programu čtvrtfinálové zápasy. My jsme spolu se světovou českou jedničkou Petrem Koukalem sledovali na úvod. Škoda. Třeba to bude, ne? Co? Třeba to přijde. Žiju v tom, že to, co dělám, je jakoby správný a že to mám dělat, to, co dělám. A že to mám dělat dobře a že tomu mám dávat všechno. Ať teda se teď bavíme o tom sportování, i třeba o tomhle filmu. Mě to fakt jakoby naplňuje svým způsobem a doufám, že prostě ty lidi fakt to třeba zasáhne a něco to změní. Že to nezůstane na DVDčku u nás doma v poličce. Sportovci s tou nemocí většinou bojují více než nesportovci. Samozřejmě musíme pořád kontrolovat a zatím to vypadá, že se postupně dostaneme do toho, že to bude navždy dobře. Co jste viděli, je lepší. Tak, to, co jste viděli, je nedílná součást mého života. V tom filmu nebo v tom sketchi bylo především hodně těch věcí okolo nemoci, kterou jsem si prožil. Já ten příběh řeknu v krátkosti ještě jednou, protože spoustu věcí v těch obrázcích možná nevyzní tak, jak to bylo doopravdy. To, proč to říkám, proč je to důležitý, i vzhledem k tomu, o čem se dneska budeme bavit nejvíc, a to jsou právě sport a jeho financování a sponsoring a podobné věci, tak dostanu se k tomu, proč je to důležitý. Začal jsem hrát badminton úplně jako malý kluk, když ho hrál můj táta. Já jsem chtěl být jako on, táta je z Brna mimochodem. A já jsem postupem času, samozřejmě, já mám fotku, když jsem přišel, kdy mě přivedli z porodnice a už mám vedle sebe raketu v postýlce. Takový ty řeči, že mě do toho nenutili, to je všechno hezký, ale podle těch fotek to je jasný. Když mi začalo být trošku víc, tak mě sebou táta bral na tréninky, jezdil jsem s ním na ligu do Německa, tady v Brně jsem s ním procestoval všechny jeho turnaje. Tehdy ten sport byl velmi malej, hrálo ho pár lidí.
Ale i přesto mě to okouzlilo, protože jsem ten zvuk toho badmintonového míčku, který jsem od malička poslouchal, mě okouzlil. A tak jsem chtěl hrát taky. A začal jsem pomalu, asi v 8 letech, když táta založil nějaký oddíl. To už bylo ve středních Čechách, v Hořovicích, kam se přistěhoval za mámou. A začali jsme hrát jen tak dvakrát týdně, chodili jsme plácat a já jsem tehdy ještě vůbec nesnil o nějaký velký kariéře. Možná po dvou, po třech letech, když jsem měl nějaký velký už český turnaj mistrovství republiky a podařilo se mi tam hrát dobře, že jsem vyhrál nějaký medaile a ve 12 letech jsem snad poprvé vyhrál to mistrovství republiky, těch 12 letech, tak jsem si začal snít, to je super, zkusím vyhrát za další dva roky ty starší a pak už jsem se díval na ty dospělý hráče. A najednou mi bylo 17, 16, měl jsem za sebou spoustu tady těch mistrovských titulů v České republice a táta, protože se s tím nespokojil, tak mě začal vysílat hodně do světa, na turnaje do Evropy. A myslím, že to bylo v 15 letech nebo v 16, kdy mě vyslal někam do Jižní Ameriky, kde byl takový velký kemp, kde jsem se to naučil ještě víc a vrátil jsem se zpátky a tehdy už jsem začal snít o té olympiádě, protože náš tehdy nejlepší hráč, tomu utekla olympiáda v Aténách 2004, jenom o pár míst a já jsem tehdy už s ním hrál občas vyrovnaně, jak jsem si říkal, sakra, když se to jemu skoro povedlo a já ho skoro porazím, tak se mi to třeba může povést taky. Začal jsem trénovat ještě víc. Tehdy do toho hodně výrazně stoupily právě ty peníze, protože už to nebylo o tom, že jsem chodil dvakrát týdně hrát s tátou v Hořovicích nebo v Praze nebo v Plzni, ale musel jsem začít cestovat do zahraničí, protože táta naštěstí v sobě dokázal potlačit to ego a vykopnul mě ven, protože sám cítil, že už mě nemá co naučit, což si myslím, že byl hrozně důležitý bod v té mý kariéře, že spolknul to své ego a nechtěl být můj trenér na dosmrti a mít všechny zásluhy, ale naopak mi řekl, běž ven, protože já už nemám co tě naučit. A já jsem tehdy začal cestovat nejenom po Evropě, ale poprvé jsem odcestoval do Asie, do Číny na dva měsíce. Bylo mi, kolik mi bylo, 17, 18 let. Myslel jsem si, že trénuju nejvíc, jak můžu, že už se tomu sportu víc obětovat nedá. A přiletěl jsem do Číny a za první dva týdny jsem schodil 7 kilo. Trénoval jsem 4x víc, než jsem do té doby byl zvyklý. Myslel jsem si, že to nejde vydržet. Nakonec jsem si tam na to zvyknul, ty dva měsíce jsem tam přežil. Vrátil jsem se domů a najednou jsem mi úplně otevřel svět. Zjistil jsem, že pro ten sport se dá udělat daleko víc, než jsem do té doby dělal. A v tu chvíli jsem začal ten olympijský sen snít naprosto doopravdy, protože se psal rok 2005 a zbývaly 3 roky do olympiády v Pekingu. Speciální pro mě především v tom, že v Číně je badminton národní sport a olympiáda v Pekingu pro ten náš sport měla být úplně jako největší oslava a svátek. A já jsem se rozhodl, že to zkusím, že u toho udělám úplně všechno, co bude v mých silách, abych se tam dostal. Přerušil jsem studium na vysoké škole, odcestoval jsem do Německa, do takového velkého tréninkového centra, kde jsem trénoval. A jezdil jsem po světě hrát turnaje, trénovat, učit se to od těch nejlepších. To už stálo podstatně víc peněz, než ještě do té doby. Tam už se bavíme ročně, že to bylo kolem třeba 500 000 korun. A to už samozřejmě nešlo z rodinného rozpočtu, jako do těch 14-15 let. Ale byli jsme nuceni sehnat si na to nějaké prostředky. Takže jsme poprvé začali schánět různý sponzory, nejdřív kamarády různý, táty, spolupracovníky, známí a tak dále. K tomu se dostanu potom. Na tu olympiádu jsem se nakonec dostal. Bylo to v roce 2008 v Pekingu. Byl to nádherný zážitek. Nejenom ta olympiáda, ale i ta cesta k té olympiádě, protože ta kvalifikace trvá celý rok předtím. Já jsem odehrál asi 27 turnajů po celém světě. Podařilo se mi dosáhnout 32. místa na žebříčku. Vtehdy to bylo asi pátý, já jsem byl jako pátý nebo šestý Evropan, protože ta asijská nadvláda je tam velmi jako silná. A měl jsem hroznou radost, že se mi to povedlo. Jel jsem do Pekingu, tam jsem nezazářil, prohrál jsem s hráčem, který byl na žebříčku podstatně vejš. Hrajeme tam systémem vlastně vyřazovacím, takže kdo jednou prohrajete, tak pro vás ten turnaj končí. Ale i přesto ten zážitek byl tak silný, že už po cestě domů jsem věděl, že chci hrát dál, chci se dostat na olympiádu do Londýna a že tam chci udělat nějaký pořádný výsledek, protože ta atmosféra mě tak chytla, to se úplně nedá popsat, ale pro nás jako pro badminton ta olympiáda je úplně nejvíc, co může být. Takže jsem trénoval dál, scháněli jsme víc peněz, abych mohl trénovat ještě líp. A v roce 2010 se nám poprvé podařilo sehnat dostatek financí pro to, abych si dotáhl zahraničního trenéra domů do Prahy. Protože to cestování do zahraničí bylo skvělý, hodně jsem se na toho přiučil, ale jednak pokaždý vás učí někdo něco jiného, tím, jak jste v různých zemích, v různých světadílech, tam ten přístup k tomu sportu je jiný, takže já jsem v té hlavě měl trošku guláš. Zároveň nikde vás nenaučí úplně všechno. Vždycky si vás tam tak jako trošku využijou, abyste jim vy udělal ten sparring, aby oni na vás vyrostli, ale neřeknou vám ty opravdický tajemství. A tak jsem se rozhodl, že to zkusím obráceně, že si zkusím dotáhnout dobrýho trenéra za sebou. Byl to člověk z Indonésie, bývalý špičkový hráč. Už vás to nebaví, to je to brzo, ale to mě mrzí. Na koncert, rozumím. A
kde jsem skončil. Jo, takže ten člověk přijel. Přijel sem, bylo to ve stejnou dobu, kdy probíhal velký turnaj v Německu celosvětový, kde já jsem poprvé v životě uhrál medaily na takovým turnaji, byl jsem třetí. Byl to historický úspěch pro mě, troufám si říct, že i pro český badminton. Já jsem se vrátil s velkou radostí a s pocitem, že to půjde už jenom nahoru, protože na tom turnaji jsem porazil i hráče ze světové už úplný špičky. A do toho mi přijížděl ten trenér, takže jsem se těšil, že budem trénovat a že prostě ta olympiáda v Londýně bude moje, že tam pojedu jako jeden z favoritů na medaily. Z toho turnaje jsem se vrátil v neděli. V pondělí jsem udělal takovou rozlučku pro kamarády, protože jsem říkal, ty tady budu mít toho trenéra na 2 měsíce, takže nemůžu už chodit s váma vůbec ven na pivko, budu jenom trénovat. Tak uděláme takovou rozlučku malou. A na té rozlučce byla moje kamarádka, praktická lékařka. Já tenhle ten příklad říkám schválně, protože on je vtipnej a každý si ho zapamatujete. Možná už to některý z vás znají. Ona byla čerstvě vystudovaná praktická lékařka a každý se jí tam svěřoval se svýma problémama. Ten řekl, že ho bolí loket, ten řekl, že ho bolí za krkem a co mají dělat. Mně to nedalo, asi po 3 Plzních jsem jí řekl, že mám taky problém, že jsem si něco nahmatal mezi nohama. Tehdy to nebyla úplně legrace, já jsem si opravdu pár týdnů předtím něco nahmatal, když jsem se sprchoval, ale myslel jsem si, že to nic není. V té hospodě samozřejmě si umíte představit, jak to probíhalo, tam řeknete, že jste si něco nahmatal mezi nohama. Všichni říkali, to je super, gratulujem. Ve 24 letech to je v pořádku, to tam má být, Petře. Nicméně ta Zuzka byla tak skvělá a dotáhla to do konce a říkala, no tak jestli ale opravdu nekecáš, tak by bylo dobrý, aby se ti na to někdo podíval. Ona sama, já sám, říkal jsem si, to je hozený laso, to je jasný. Tak se mi na to podíváš asi ty, když jsi praktická lékařka, to by měl dělat praktický lékař. On říkal, no to je pravda. A tak přijdeš do ordinace a já jsem to už chtěl dohrát, dokonce říkám, ne, uděláme to tady. Když jsi taková hrdinka. No a ta Zuzka, ale já jsem myslel, že v tu chvíli z toho uteče, jenomže mi řekla, tak jo, tak to uděláme tady. A šli jsme na dámskou toaletu. To je pravda, to, co vám říkám, je pravda, ta Zuzka, ona to není úplně pyšná, ale je to pravda. Už teď je to vtipný. Přišli jsme tam, já jsem si myslel pořád, jako doufal, myslel. Ta Zuzka říkala, hele, to není sranda, jestli jsi fakt něco nahmatal, tak by si s tím měl někam zajít. Já se ti na to můžu podívat, stejně by se ti na to měl podívat spíš urolog, odborník. A říkám, no tak když už jsme tady, jak se na to podíváš, tak to proběhlo, já jsem se slíknul, já jsem na to podívala, prohmatala mi to, hrozně trapná situace, já jsem v tu chvíli jako skoprněl, protože to přestala být legrace, totální vystřízlivění okamžitě, trvalo to naštěstí no chvíli, vrátili jsme se ke stolu a říkala mi, hele, já to nepoznám, je to malinký, jako to, ne tamto, ale... Ale bylo by dobrý, kdyby si s tím někam zašel, aby se ti na to podíval odborník, protože takovýhle věci nemusí to být nic vážného, ale zároveň člověk nikdy neví. Já bych byla ráda, kdyby si s někam zašel. V tu chvíli to pro mě skončilo, zábava, vrátili jsme se ke stolu a zábava pokračovala. Druhý den ráno já jsem byl na první trénink s tím Indonézanem, bylo to skvělý, úplně jsem z toho byl nadšený. Jediný problém, že neuměl mluvit anglicky, protože když mi psal mail, jak to byla bezvadná angličtina, že to za něj psal nějaký jeho kamarád. A když přiletěl na letiště, tak neuměl ani pozdravit. Takže jsem měl nějaký komunikační problém a říkal jsem to nějak zvládnem. Já jsem jel z tréninku, jeho jsem hodil domů, řekl jsem, že ho vyzvednu zase druhý den a volala mi ta Zuzana a říkala, objednal jsem tě k urologovi můj kamarád dneska odpoledne. A já jsem říkal, nemám čas, mám tady trenéra, musím trénovat a tak dále. Tak dlouho na mě naléhala, až jsem tam nakonec šel. Ten den odpoledne bylo mi to hrozně nepříjemný, nikdy jsem u urologa předtím nebyl. Říkal jsem, aspoň budu mít klid. Šel jsem tam, pan doktor mě vyšetřil, trvalo to asi 7 minut. Nebylo to zase tak hrozný, jak jsem si myslel. Ale co bylo hrozný, bylo to, co následovalo potom, protože pan doktor, já už jsem se oblíkal, psal jsem SMSku, že jedu domů za mámu na oběd a pan doktor mi říkal, že to, co tam mám, takže je velmi závažný problém, což se mě vyděsilo. Já jsem říkal, že jak závažný, on začal mluvit trošku v takových latinských pojmech, já jsem mu moc nerozuměl, tak jsem se snažil to trošku jako zlehčit a oddálit, že mám, bylo to v září 2010, že mám teď hodně turnajů a tréninků, jestli bychom to mohli začít řešit třeba v lednu. A on už to se mnou nevydržel a říkal mi, já mám velmi špatnou zprávu, musím vám to říct takhle natvrdo, protože jste natvrdlej. Vy máte z největší pravděpodobností rakovinu varlat a pokud se to potvrdí, tak vás ještě dneska večer budeme muset operovat. Do dneška z toho, je mi z toho špatně, když se na to vzpomenu, proto se nedívám ani na ty videa, viděl jsem ho jednou, to video. A těch přednášek byly stovky. A myslím, že je v tu chvíli úplně jedno, jestli jste vrcholový sportovec, nebo top manažer, nebo 18-letý frajer, který si myslí, že mu patří svět. V tu chvíli při takovémhle vyslovení já jsem byl teda úplně maličkej, zapomněl jsem na všechno kolem a chtěl jsem jenom přežít. O tom bylo to video, o tom je film, který k tomu vzniknul, který tady mám. Kdybyste na konci tak chtěli, tak vám ho rád zaprodám.
a už se o tom nechci bavit. Chci říct jenom to, že to byl zásadní úplně okamžik v mém životě v tom, že se všechno změnilo. V tu chvíli neexistoval badminton, neexistovalo nic, jenom jsem chtěl přežít a druhý den se ještě probudit. Naštěstí věřím, že díky tomu, že dělám sport od malička a má člověk takový v sobě nějaký nastavení té mysli, se mi podařilo se s tím probojovat poměrně rychle. Já jsem opravdu ten den šel hned do nemocnice, operovali mě teda druhý den ráno. Byl to zhoubný nádor, po nějaké době jsem musel ještě na 3 cykly chemoterapie, což nebylo samozřejmě nic příjemného. Nakonec to všechno dopadlo dobře. Za 4 měsíce víceméně bylo po všem. Byl jsem šťastný, že se můžu vrátit do normálního života a nechodit pravidelně do nemocnice, protože mě prohlásili v úzovkách zase za zdravýho. Nicméně mi nikdo už vlastně nedokázal slíbit, nebo ani mě nechtěl jako uklidňovat s tím, že budu ještě dělat vrcholový sport, protože ta chemoterapie je tak náročná pro to tělo, že málo kdy se to povede. Já jsem se tomu nechtěl úplně jako vzdát, protože jsem pořád žil ten sen. Se vší pokorou jsem se chtěl hlavně uzdravit, ale když už jsem cítil, že to bude dobrý a že to zvládnu, to uzdravení, tak jsem se zase začal vracet v hlavě a nastavovat si další cíle, ty sportovní, protože mě nejvíc ze všeho nejhorší byla ta lítost těch lidí okolo a vlastně to vědomí, že už bych se nikdy nevrátil do toho sportu, mě hrozně jako vadilo a tížilo. Takže jsem začal trénovat navzdory všem doporučením a začal jsem znova se snažit vrátit na ty kurty. Celkem záhy se mi to podařilo, bylo to v únoru 2011, vlastně jenom 2 měsíce po té poslední chemoterapii. Mimochodem, dneska to jsou přesně 6 let, kdy jsem šel na první, zítra, 20.10.2010 jsem šel na první chemoterapii, to si dobře pamatuju, to datum. Skončila 3. prosince a v únoru jsem už zase trochu trénoval a šel jsem si zahrát na mistrovství republiky, protože jsem chtěl zase jednak vidět ty kamarády a jednak být v tom prostředí, protože jsem měl pocit, že mi to pomůže. A mně se povedlo to mistrovství vyhrát. Bylo to pro mě samozřejmě hrozně cenný, pro ty spoluhráče to bylo hrozný, protože jsem byl bez vlasů a takový slabý a stejně se mi to povedlo vyhrát. A pro mě to byla ale obrovská spruha v tom, že jsem teda se rozhodl, že zkusím tu další olympiádu v tom Londýně, protože ta kvalifikace na olympiádu začínala v květnu. Trvala zase celý rok vlastně až do dubna 2012 a následovala olympiáda v Londýně. Tam jsem dostal, tam nakonec se to celý povedlo, dostal jsem se tam jako úplně poslední ze všech účastníků na tu olympiádu. V posledním možném termínu, šílená náhoda, vlastně to asi náhoda nebyla, a dostal jsem možnost nést českou vlajku na zahájení olympiády, což byla obrovská pocta. Věřím, že spousta z vás, nebo většina z vás, ten můj příběh možná poprvé zaznamenala tam právě s tou vlajkou. Měli jsme ty holinky takový na sobě a bylo to vtipný. A tehdy se ten celý můj svět změnil. Jednak ten, samozřejmě, že jsem cítil, vlastně jsem se dokonale cítil uzdravený, když zase budu hrát na té olympiádě. Pro mě to bylo hrozně důležitý vnitřně. Ale zároveň ten příběh strašně získal na obrátkách ve smyslu toho marketingu, ve smyslu toho, jak se podařilo najednou ten badminton promovat, jak lidi znali ten příběh, znali badminton. Najednou ve sportovních centrech bylo plno všichni. A já neříkám, že to je zásluha jenom toho mýho příběhu a mýho hraní, ale ten sport šel nějak dopředu a myslím si, že tohle mu hodně pomohlo. A najednou já jsem zjistil, jak o mě mají zájem média. Do té doby, když jsem se vrátil z toho turnaje, kde jsem byl třetí z toho světového klání, tak se to objevilo v takovém tom výsledky, jak tam jsou ty malinký písmenka, tak tam bylo Petr Koukal třetí v Německu. A když jsem ležel ve špitále a někdo se to dozvěděl, protože my jsme vydali nějaké tiskové prohlášení, protože jsem shodou okolností v Brně měl hrát nějaký velký turnaj tehdy a byl jsem na plakátech, na pozvánkách a museli jsme to zrušit, tak jsme nevěděli, jestli se vymluvit na něco nebo říct, jak to je doopravdy. Nakonec jsme se rozhodli o tom mluvit popravdě, protože jsme nevěděli, co bude. A v tu chvíli, když jsme vydali to tiskové prohlášení, tak druhý den v té nemocnici bylo asi 15 novinářů a televizní kamery. A všechny hrozně zajímal ten badminton a příběh, protože jsem tam byl takový nemohoucí. A my jsme tehdy udělali velké rozhodnutí, že se tomu povolíme, že řekneme, co se mi stalo, protože mě šokovalo, jak je možný, že jsem o tom nevěděl, že já jako takový mladý kluk, který žije zdravě, sportuje, nekouří, nepije. Nikdy jsme neměli rakovinu v rodině, tak najednou z ničeho nic ležím v nemocnici s rakovinou. Myslel jsem si, že se takové věci nemůžou stát. A zjistili jsme, že si tak myslí spousta chlapů a proto jsme o tom začali mluvit nahlas. Udělali jsme první rozhovor, druhý rozhovor, 13. komnatu jsme natočili, pak jsme začali natáčet ten film a pokračoval jsem v tom, vlastně v tom pokračuju do dneška, už pod hlavičkou svého vlastně nadačního fondu, což je další vlastně součást takovýho, nechci říct marketingu, ale je to vlastně ta moje tvář, jedna z těch tváří je i ta nadační. A proč to říkám, k tomu se taky dostanu za chvíli. Já se ke všemu dostanu za chvíli. A pokračuju v tom do dneška, protože několik dní potom, co jsme udělali ten první rozhovor, tak nám napsal nějaký člověk, že moc děkuje za to, že o tom mluvím nahlas, protože si přečet ten můj rozhovor v nějakém časopisu a
Dokopalo ho to k tomu, aby si taky došel k lékaři, protože měl podobný příznaky, ale styděl se, nevěděl, kam si má zajít. Zašel si na základě tady toho, protože dostal strach a vlastně mi psal druhý den a říkal, už jsem po operaci a pan doktor mi říkal, že jsem přišel právě tak včas a mám dobrou šanci, že to dopadne dobře. Takže to byla obrovská motivace pro mě. Já jsem tehdy myslel, že nejdůležitější je forehand a backhand. Pak jsem teda ležel v tom špitále, tak nejdůležitější bylo přežít, ale pak jsem z ničeho nic zjistil, že ten příběh má možnost pomáhat, respektive i zachránit život, což bylo strašně silný jako motto pro mě. Tak jsem o tom začal mluvit ještě víc a říkám, skončilo to tím, že jsme založili vlastní nadační fond. Tady jsou k tomu nějaký materiály, já budu rád, když si každý jeden vezmete, nebo to možná pošlu, ale kvůli tomu tady dneska nejsme. Takže to je ten příběh tak jako ve zkratce po té olympiádě v Londýně. Já jsem to znova nevzdal, chtěl jsem se dostat ještě na jednu, věřil jsem, že se došlapu na tom žebříčku zase tam, kde jsem byl. Já jsem z toho 32. spadnul asi na 98. a měl jsem cíl, že se vrátím minimálně do té 30. Nikdy se mi to nepovedlo. Dostal jsem se nejvíc na 51. místo od té doby. Nicméně se mi povedlo kvalifikovat na moji třetí olympiádu, která nedávno skončila. Byl to pro mě taky zážitek, zase ta olympiáda byla úplně jiná. Hodně kolem toho bylo příběhů, hodně se to zase, ten můj marketing se tím taky zase trošku otočil, protože tři olympiády nemá úplně každý v tom našem sportu, to je hodně unikátní. Takže to všechno jsou takové skládačky toho vlastně obrázku, co je Petr Koukal a co všechno já můžu těm potenciálním partnerům, sponzorům nabízet. A jelikož dneska je to na téma především finance, sport a podobně, což je téma, který já úplně často nerozebírám, protože jednak to nikoho moc nikdy nezajímalo a druhak já se tím nikdy zbytečně neprezentuju, protože to, že člověk má nějakého sponzora, tak většinou v lidech, ta bohužel ta zkušenost moje taková, že to vyvolá nějaký negativní pocity závisti a není to vůbec dobrý, takže spoustu věcí, které tady dneska zazní poprvé, respektive úplně poprvé zazněly tady v té knížce, vůbec vám ji nevnucuju, ale je tam toho spoustu napsaného, kdyby vás to zajímalo, je na pultech teprve vlastně asi 10 dní nebo 14 dní. Budu rád, když třeba vás budete mít někoho, kdo by ji chtěl jako dárek k Vánocům nebo přímo pro vás. Tolik asi ve zkratce ten můj celý příběh. Já přemýšlím, jestli jsem na něco zapomněl. Máte v tuhle chvíli nějaký dotaz, kterým bychom to doplnili, než se vrhneme na tu druhou část, kdy se budete ptát především vy. Protože já bych rád, abyste se ptali, aby se vám řekl to, co vás zajímá. Já těch svých témat mám spoustu a většinu těch přednášek dělám spíš na to preventivní, s důrazem na tu prevenci a na to, že bychom se o sebe měli starat. Protože mě to, že jsem se o sebe staral, zachránilo život a snažím se to takhle šířit dál a vždycky jsem rád, když to můžu někde říct, takže to říkám i tady. Ale kvůli tomu tady nejsem a tamhle slečna zývá, to je znamení, že tady je horko. Tak v tuhle chvíli nějaká otázka doplňující pro ten příběh, je vám všechno jasný, všechno plyne, co říká pan vedoucí? Ještě mám chvíli, jste říkal tak do 40, do 50, dobrý? Určitě, v pohodě. Ta první část? Už si říkal právě, že už jako druhá část, tak už jsme se zvedli. Jo. Ale my tě ještě necháme. Tak možná dáme kousek druhé části a já si třeba během toho vzpomenu na něco, co jsem neřekl z té první. A nebo se rozpovídáš u druhé a nebo části, se rozpovídám to taky dobrá části. Možnost. Já ještě řeknu jednu věc. A nebo se rozpovídáš rovnou. Já řeknu jednu věc. To je hrozně těžký to říkat. To, že jsem byl nemocný a to, že se mi povedlo se vrátit a ten sport jsem zase dělal dál, nepochybně mělo velký vliv na můj marketingový potenciál. Nikde jsem to neskrýval, nikdy jsem nelhal, že to není pravda. Od doby, kdy jsem se vrátil po nemoci ke sportu, tak mám víc sponzorů, mám lepší možnosti, měl jsem lepší možnosti ten svůj sport dělat, naučit se ho líp, cestovat na větší turnaje, mít lepší zázemí jako takový. Není to tajemství, je to pravda. Do jistý míry mi to líto, já bych si přál, abych ty podmínky měl i bez toho, aniž bych byl známý díky tomu, že jsem ležel v nemocnici a umíral. Na druhou stranu se nestydím za to, že jsem toho využil, protože ty peníze nikdy jsem neutrácel nějak zbytečně nebo tak, že bych se za to styděl. Zároveň díky těm penězům jsem jednak měl možnost ten příběh posouvat dál, dostat se na další olympiádu. A pak ještě na tu jednu a díky tomu rost i ten můj příběh nadační, který mi dál dělá obrovskou radost a motivuje mě do další práce. Protože těch lidí, kteří napsali, že jim to pomohlo nebo dokonce zachránilo život, tak těch je dneska 37 za těch 6 let a věříme, že jich je spoustu, kteří nám to třeba nenapsali a hlavně je spousta dalších, kterým to pomohlo sebrat odvahu na to vyšetření si dojít. Tam jim řekli, že jsou v pořádku a to je hrozně důležitý a oni to šíří dál a budu říkat svým kamarádům, že se nemusí stydět chodit doktorovi, protože to vlastně není tak hrozný. Kdybych se tady zeptal, kdo z vás byl u urologa z chlapců,
tak se nejspíš nepřihlásí nikdo, protože i ty, co tam byli, jak se budou stydět za to, že tam byli. A to je to, co já se snažím měnit právě. Támhle se jeden hlásí a nestydí se za to, to je skvělý. Druhej, no ne, už to jede. Teď i holky se hlásí některý. Takže takhle, tak chci, možná to je takový tabu, často se mě na to lidi jako nechtějí zeptat jako na to téma. Po té nemoci jste jako byl slavný a najednou máte více sponzorů, není vám to jako blbý? Lidi mě podezírají nebo i mi píšou takový ošklivý komentáře některý nebo mi pošlou mail, že si na té rakovině vydělávám a podobné věci. Je to velmi těžký téma pro mě, ale nemám problém se o něm bavit a třeba na to jde, protože myslím, že nějaké otázky se nám toho trošku i týkaly. Tak první část právě teď skončila. Super, děkujeme Petrovi za úvodní slovo. Já když tak poprosím tým, aby si rozebrali mikrofony, přejdeme k druhé části, k pravidlům. Dneska snad stihneme co nejvíce otázek oproti minulému diskuznímu setkání, takže vás poprosím jedna otázka na osobu, ať toho stihneme co nejvíce. Začneme, když tak teda rovnou otázkou ze slajdou, když ještě mikrofony nejsou ready. Jak moc se vídáte s Gábinou? Přece jen přes půlku roku tráví někde na sněhu, protože je jasné, že podmínky v České republice nejsou ideální na trénink a do toho ještě závody. A jestli můžeš rovnou tu porovnat, teda jaký to bylo předtím, když jsi byl sportovec aktivní a teď už, když si dejme tomu v důchodu, tak jestli se to změnilo. Skvělý, že začínáme hned k tématu, to je bezvadný, že se ty... můj rodinný život tady úplně snad probírat nemusíme, nicméně samozřejmě je to téma, Gábina je velmi známá, úspěšná sportovkyně. Vidíme se víc trošku, ale je to za cenu toho, že já teda místo toho, že já jsem jezdil na turné, ona na závody nebo na soustředění, tak teď já nejezdím na závody, na turné, jezdím za ní. Teď jsem se vrátil z Rakouska rovnou, přímo jsem za váma. Je to složitý, není to jednoduchý vztah, ale zároveň je to velká výzva, nebo byla to velká výzva, myslím si, že už jsme ušli velký kus cesty, protože ty první dva roky opravdu byly časy, kdy jsme se viděli třeba dva dny, pak čtyři týdny ne, a pak zase dva dny, a pak zase tři týdny ne. Pak jsme se potkali jednou na letišti, kdy jsme se míjeli, bylo to těžký. Za první rok ty dny, které jsme spolu strávili, by se dali spočítat možná, jako, jestli to bylo měsíc, tak to bylo moc. Je to zvláštní, ale vlastně nám to funguje. A ty jediný, čeho se bojíme, že teď spolu budeme víc, tak aby nás to jako... Ne, takže ty vždycky se snaží... Teď já plánuju ty společné cesty a vždycky říkám, pojedu na týden a to bude stačit, pak radši zase odjedu domů. Paradoxně největší jako peklo jsme zažili, když jsme spolu po svatbě jeli na svatební cestu, jsme spolu byli 14 dní v kuse, to jsme nikdy předtím nezažili. Ale i s tím jsme se poprali a dopadlo to dobře. Dáme možnost vám publiku, jestli se najde rovnou nějaká otázka. Super. Tak dobrý den, já bych se chtěla zeptat, jak vnímáte vy jako profesionální sportovec a s tím svým životním příběhem v podstatě kauzu Lance Armstronga, s tím, jak v podstatě on s tím prošel potom ta kauza toho dopingu a jako ten sportovní svět absolutně odsoudil, v podstatě ve většině případů. Jak to vnímáte vy s tím, že jste v podstatě ten začátek jako kdyby měl podobný a vy ještě k tomu, že máte vlastně, jste v tom z toho sportovního prostředí. Děkuji. Děkuju, to je dobrá otázka. Těžko se na ní odpovídá. Já vlastně ten názor pořád nemám úplně jasně daný. On byl pro mě obrovská motivace, tak ještě jinak. Já jsem ty knížky čet ještě předtím, než jsem byl nemocný. Pak jsem najednou ležel v tom špitále a vyčítal a říkal jsem si, jak je možný, že jsem o tom nikdy neslyšel, že bych mohl mít rakovinu varlet jako mladý kluk. A najednou jsem zjistil, že jsem to slyšel, že jsem to čet v těch knížkách, ale když jsem si to poprvé nahmatal v té sprši, tak mě to vůbec nenapadlo. A čekal jsem několik týdnů, než jsem to řekl té Zuzaně. Díky bohu, že jsem jí to řekl, protože jinak bych tady možná už dneska nebyl, protože čím později člověk přijde, tím hůř na tom může taky být. Takže mě to šokovalo, že vlastně mě to tehdy velmi zasáhlo, ale ne natolik, abych si to zapamatoval, což je i pro mě teda poučení pro ty moje nadační aktivity, že toho nikdy není dost. Je fakt potřeba to furt omílat a omílat. Druhá věc je to, že krom toho, že mi to velmi pomohlo ve chvíli, kdy jsem se léčil a četl jsem to znova ty knížky, s tím, že on vlastně to přežil. Navíc mu to našli v podstatně s pozdějším stádiu, kdy měl už metastázy na mozku a všude, tak mě to dodávalo odvahu, že to přežiju taky. Bylo to hrozně důležité najít takovýhle příběhy. Těch příběhů je víc, nejenom sportovních, když se to člověk googluje, tak tam najde spoustu. Takže to mě pomáhalo. To, že se vrátil k vrcholovému sportu taky. A potom se to najednou zlomilo všechno. Oni mě k němu přirovnávali, když jsem se léčil, pak dokonce jsme zjistili, že jsme měli úplně stejný jako ta chemoterapie, že jsme měli stejný složení těch koktejlů.
A tak jsem si jako říkal, to bude dobrý, dopadne to taky dobře. A najednou hrozná čára přes rozpočet, když to všechno vyšlo ven. A já jsem vůbec nevěděl, jak se k tomu postavit. Teď mi pořád volal někdo z médií a ptal se mě, volali mi z Anglie, někde nebo z Ameriky, z nějakých televizí. Když v Londýně na olympiádě se to tam to proběhlo oficiálně, jsem měl to samé onemocnění a já vůbec nevěděl, jak se k tomu postavit, protože neoddiskutovatelně on pomohl mnoha lidem, jako jsem já. Ta jeho nadace vydělala desítky, stovky milionů dolarů, což je jedna podle mě z nejúspěšnějších nadací celosvětově historicky a funguje dál i přes to, co se všechno stalo. A zároveň je to strašný zklamání pro mě jako sportovce, pro mě jako člověka, který si tím prošel, a zároveň je to hrozně nepochopitelný pro mě, protože já jsem tam ležel, teď jsem se ptal, čím všim jsem si to mohl jako zasloužit, tak jedna z prvních otázek toho urologa byla, jestli používám zakázané prostředky ve smyslu dopingu. A já jsem říkal, že jsem nikdy nic takového neměl vědomě, že jsem v jednu období, když mi bylo asi 14 až 18, tak jsem používal různý takový ty doplňky potravinové, které jsou normálně k sehnání. A úplně jsem se viděl, jestli jsem si to mohl způsobit třeba tím. Údajně ne, údajně to jsou jenom ty opravdu tvrdý jako steroidy a další anabolika. A já jsem si neuměl představit v tom špitále, že bych po uzdravení s tím tělem jakkoliv hazardoval. Já jsem změnil po tom, co jsem se vyléčil, jsem změnil veškerý přístup k životu jako takovýmu, stravu, pitný režim, snažím se žít jako daleko víc přírodně a tak jako správně. A představa, že teď jako zdravej se vší pokorou bych do sebe pral nějaký jedy, mě prostě absolutně neumím si to vůbec představit. A neumím se vžít do něj, jak je možný, že k tomu vlastně sáhnul a nakonec mu to pomohlo k těm výsledkům, pomohlo to té nadaci a nakonec je to takovéhle, jako nemám na to vlastně svůj názor do dneška, je mi to líto. Zároveň si myslím, že ten člověk musí být úplný magor toho sportu a do těch výsledků. Já jsem viděl ty dokumenty všechny, které vznikly. To je ojedinělý takovýhle přístup. A vlastně i v jiných sportech jsou takovýhle blázni, který nepoužívají zakázané prostředky, ale použijou všechno jiné k tomu, aby uspěli. Je to zvláštní. No, úplně to jako, samozřejmě to odsuzuju jako sportovec, ale zároveň se snažím ho trošku pochopit, ale nejde mi to. A to jako odsoudil sportovní svět, si myslím, že je tak trochu v pořádku, protože on vždycky to odnesou ty, kteří jsou hodně vidět, tak jsou exemplárně potrestaný. Myslím, že vlastně to je ten game changer, jako celý ty cyklistiky. To, co se odhalilo u něj, tak změnilo tu cyklistiku. Já znám ty kluky z cyklistiky. Je to úplně jiný sport dneska. Spousta lidí říká, že se nám dopoje dál, já na to nemám názor, ale určitě ne v takový míře jako předtím, protože ty, co to zažili tu dobu a dneska už jsou skončený, tak o tom mluví tak, že vlastně to bylo normálně otevřený téma, byli zaplacený dopingoví komisaři a tak dále a tak dále. Takže je dobře, že se to stalo, ale je to těžký příběh pro mě. Nevím, jestli jsem úplně odpověděl dostatečně. Líp to neumím. Děkuju, vyčerpávající. Jste říkal, abych byl stručný, že? Nebo ty jsi říkal, abych byl stručný. Furt je to stručné. Dobrý. V rámci mezí. Najde se další otázka v publiku? No, pokud tak ne, končíme. Tak si můžete připravit nadále. A my vezmeme další otázku. Jak u vás probíhal výběr sponzorů? Konečně se dostáváme k tomu, kdo. Co pro vás je hlavním kritériem výběru, podle čeho jste stanovil částky, které jste požadoval? To je hrozně obsáhlá otázka. Začneme postupně. Jak u vás probíhal výběr sponzorů? Co je pro vás třeba kritériem? No, ono to není úplně tak, že si člověk vybírá totiž. Já si myslím, že spousta i z vás možná má ten... Já si takhle, omlouvám se, že do toho skočím, ale myslím si, že je to spíš myšleno, že pokud vás někdo osloví, tak jestli ho přijmete nebo nepřijmete. Jo. Přemýšlím, jak to jako pojmout. Upřímně. Rozhodně, já jako žádný lži, na to už jako jsme starý. Ten příběh začíná vlastně v tom dětství, kdy člověk jako zjistí, že ty peníze vůbec potřebuje. Já jsem to nevěděl. Mě to do 14, do 15 doplatili rodiče, mě to přišlo jako přirozený. Hrozný. Dneska jsem jim vděčnej. Potom teda už jsem pochopil, že nějaký peníze potřebujeme, protože jsem najednou nosil nějaký výšivky na tričkách, který táta sehnal od nějakých firm jako z okolí. A pak mi to začalo odcvakávat, že ty peníze bez nich to opravdu jako nepůjde a že už ty peníze jsou tak velký, už jsem jako pochopil i co to znamená jako 200 tisíc, že to není málo peněz pro rodinu ani vlastně pro jednoho sponzora, že je potřeba to třeba sehnat od více sponzorů. A postupně jsem do toho takhle pronikal. Ten začátek byl takový, jsme byli vděční každému, kdo nám dal jakoukoliv korunu. My jsme chodili po sponzorech, kteří nám dávali 10 tisíc korun, my jsme za to mohli obět na dva turnaje autem do Rakouska, do Slovinska a byli jsme nadšení. To se všechno samozřejmě měnilo časem, když jsme těch peněz potřebovali víc. Tak jsme začali hledat jako ve větších firmách, kde ale to bylo velmi složitý. Tehdy ten badminton byl velmi jako malý sport a já jsem někam přišel třeba ještě před olympiádou v Pekingu, kdy už těch peněz bylo potřeba možná milion na sezónu. A teď jsem přišel do firmy,
typu Tip Sport a tam mi řekli, na badminton peníze, tyjo, to je jenom na chatě, se to hraje přes vrata. A mě to hrozně tehdy jako vždycky srazilo k zemi, protože jsem si ve škole, ještě řeknu ve škole, když jsem chodil do školy, tak tam mi říkali, jako na základce, tam mi říkali, že to je tenis pro buzeranty. A já jsem si to vždycky nes sebou, ale tak mi to bylo líto a vždycky zároveň to ale byla obrovská motivace jim dokázat, že to tak není, protože to byl olympijský sport přeci a ve světě to bylo tak velký a v Asii, já jsem přiletěl na pár turnajů do Asie a tam mě poznali lidi na letišti, Asiati. Tak jsem říkal, to musíme to tady změnit, takže to byla i zároveň velká motivace. A potom, jak jsme zvládli tu první olympiádu v Pekingu, tak se to hodně změnilo, protože už jsem chodil a říkal jsem, já jsem olympionik. A to je pro spoustu lidí vlastně takový jako téma a chtějí podpořit olympionika. Takže tam už jsme si, nechci říct, vybírali, ale už jsme vlastně nebyli ochotní jít s někým do spolupráce, že mě bude mít někde na plakátech, já tady budu mít nějaký loga, když nám dá v úzovkách jenom 20 tisíc třeba. Měli jsme to nějak jako odžebříčkovaný dolů. A to se měnilo, změnilo se to velmi výrazně vlastně po té nemoci, kdy ty náklady byly podstatně ještě vyšší a těch sponzorů jsme zjistili, že nemůžeme mít až tolik, jednak protože se vám tam nevejdou ty výšivky na to triko. A druhá, protože tím ztrácíte trošku i tu exkluzivitu a to jsem si poprvé začal uvědomovat tu cenu vlastně toho jména a to, že se jako špatně se prodáte jenom jednou. A měl jsem kolem sebe naštěstí lidi, tehdy jsem spolupracoval už s profesionální agenturou sportovní marketingovou Sport Invest, která do dneška zastupuje spoustu sportovců. Nejznámější z nich je Petr Čech, možná to občas registrujete. To bylo hrozně zajímavý pro mě. Vhled tady do toho, že kolikrát jsme měli nabídku, že nám někdo dá 100 tisíc a prostě jsme ji odmítli, protože jsme věděli, že z toho segmentu třeba bankovního seženeme většího sponzora. A jediný, co vlastně nikdy nemůžete přijmout, je někoho, kdo je vlastně konkurenční s tím, koho už máte. Takže nedej bože, podepíšete jednu banku za 100 tisíc na rok a najednou víte, že jste mohli, někdo přijde s nabídkou, že vám dá, že vám chtěl dát 500 a vy to nemůžete udělat. Takže tam jsem pochopil tu cenu vlastně, jak je to jako zároveň těžký, protože pořád jste v té roli, že jste vděčný. Já na těch turnajích nikdy nevyhrál žádný peníze. Příklad třeba US Open náš, badmintonový v Americe, já jsem tam byl druhej v roce 2014 a tipněte, kolik jsem si přivez peněz. Víte, kolik dostávají tenisti, možná víte, kolik dostávají golfisti. Byl jsem druhej z celého turnaje v Americe, US Open, velký turnaj. Tip. Dobře. Kolik tisíc dolarů? 5 000 dolarů, ne. Bylo to, já to vím v českých, protože ono to přejde, asi 47 tisíc korun. Takže to jsou necelý vlastně 2 000 nebo 2 000 dolarů. Z toho si člověk sotva zaplatil letenku a hotel, protože jsem tam byl 10 nebo skoro 14 dní. Byl jsem tam sám, kdybych tam měl být s trenérem, tak to stálo dvakrát tolik. To znamená, abyste měli jako přehled, v jakých částkách se ten badminton pohybuje. Takže to nebyl jsem nikdy v pozici, že bych mohl říct prostě 100 tisíc, jsi se zbláznil, já s tebou se nebudu ani bavit. Vždycky jsem jako velmi pokorně s těma lidma jednal a říkal jsem si, třeba to nevyjde, třeba se teď nedomluvíme, ale bude to dobrý jako do budoucna. A hodně se to měnilo, nikdy jsem si nevybíral vlastně jenom podle těch částek, vždycky mě zajímalo, aby tam byl aspoň nějaký příběh, protože jak jsem říkal, ta závist těch lidí okolo a to, že vás někdo hned natře, ty spolupracuješ tady s tím a proč, tak já jsem na to vždycky chtěl mít aspoň nějakou odpověď. To znamená, ne, že by mi to nabízeli, ale kdyby mi nabídla cigaretová společnost spoustu peněz, tak bych do toho nikdy nešel. Protože to odporuje nějakým zásadám, jednak bych to neměl dělat ani z nějakých jako olympijských charty a tak dále. A hlavně nemám na to odpověď. Když se mě dneska někdo zeptáte, tak já na všechny svoje sponzory umím čistě a jasně odpovědět, co byla ta motivace a proč si myslím, že to nebyl špatný nápad. Peníze, pardon? Já se zeptám, jestli můžu tady k tomuto. Zrovna třeba, když jsem se díval na váš profil, portfolium a tak, nevím, jak dlouhá doba to byla, přesně ale... Přesně vím, co řekne. Na 3 písmena to je. Ano, přesně tak. OVB, jestli se můžu zeptat, protože třeba z mého pohledu v rámci společnosti je to poměrně negativně hodnocená firma. Je to třeba jenom můj subjektivní pohled, nemusí to být tady všech, ale že třeba proč zrovna tento sponzor? Je pravda, že tohle je přesně ten příklad, který často dostávám, lidi se mě na to ptají. Je to jeden z těch nejkontroverznějších, především v poslední době se o tom hodně mluví. Ta spolupráce s nimi byla nastavená tak, že já jsem dostával peníze za školení, které jsem dával těm lidem. Školení ve smyslu motivace, nastavení cílů, dokázání se přenést přes nějaké překážky. Byly to ty 18-letý, 20-letý kluci, kteří prodávali ty pojištění svým babičkám. Ale neříkám, že všichni, já jsem potkal spoustu skvělých lidí, kteří věřím, že to dělali správně. To znamená, já jsem nedostával peníze za to, že jim dělám tvář, oni mě někde
nějakém svém interním časopise využili, ale já jsem dostával peníze za práci, kterou já jsem si odpracoval. Já jsem udělal za ten rok, nebo myslím, že dva roky jsme spolu spolupracovali. Každý rok jsem udělal 12 akcí pro 12 zastoupení v krajských nebo různých, kdo si chtěl objednat. A za tu práci já jsem dostal peníze. Takže moje odpověď na tohle to byly vydělané peníze. A zároveň já jsem z každý té besídky odcházel s tím, že jsem těm aspoň některým těm lidem jsem něco dal. Jednak jsem si tam propral to svoje nadační, co jsem chtěl, aby ty lidi věděli. Většina z nich byli kluci, takže jsem věděl, že to padne na tu správnou půdu. Snažil jsem se jim říct, že není to, co se třeba jeví jako překážka, tak není úplně překážka v porovnání s tím mým příběhem. A měl jsem skvělý feedback, že spousta z těch kluků, do kterých by to člověk vůbec neřekl, tak mi po těch besedách třeba napsali, že jim to hrozně pomohlo, změnilo jim to pohled na nějaké věci a že jsou vděční. Takže pro mě vlastně to byla hrozně cená jako spolupráce, protože to nebylo o tom, že jsem si dal logo, ale bylo to o tom, že jsem s těma lidma přišel do kontaktu a hrozně mi to i otevřelo oči vlastně do té společnosti jako takový, i když je dneska vnímaná velmi negativně. Děkuji za odpověď. V souvislosti s tím na to navážu. Otázka je zavedená na stanovování částky. Možná spíš, jestli bys mohl nějak říct, jakým způsobem to probíhá, jestli teda dojde nějaká firma, řekne, dáme ti tady 100 tisíc, nebo si určoval z ty částky ve většině, pokud už se bavíme v té vrcholové kariéře, kdy se ti dařilo nejlíp a už byl schopný filtrovat třeba ty sponzory a vybírat si, koho teda na tričku chceš mít, koho ne. A možná, jestli můžeš, bys nám třeba řekl i, říkal, že to bylo nějak odlajnovaný, že třeba level, kdy už je firma na tričku, nebo kdy je to o tom, že máš letáčky položené v autě a podobně, tak jestli jsi třeba schopný nějak částky říct, jak ty levely byly v té největší kariéře? Těžká otázka. Je zvláštní, že za váma přijdou firmy, které byste vůbec nečekali, že za váma přijdou. Já jsem nikdy nesnil o tom, že budu spolupracovat s firmama typu Metrostav, která prostě pro mě jako firma neprůhledná, neumím si představit, za kým bych tam šel, aby mi... Nějak jsme se tam dostali přes nějaký kontakty na člověka, který nám chtěl pomoct, protože mu ten příběh mu byl sympatický. Metrostavu to určitě nepomůže to, že se mnou spolupracuje, určitě neprostaví víc dálnic nebo silnic. Takže pro mě to do jistý míry vždycky bylo takový jako milý překvapení, když takováhle velká firma přišla a byl to zároveň velký cíl a byl to můj sen, když mě vykopli z pár těch firm, že badminton není sport, tak já jsem říkal, já vám jednou ukážu a snil jsem o tom, že budu spolupracovat s takhle velkýma společnostma. Tyhle společnosti většinou jsou velmi soudný, protože už spolupracovali s jinýma sportovcema tu dobu, co jsem s Metrostavem dělal já, tak s nima dělala i Bára Špotáková. Umí si trošku představit tu hodnotu těch peněz, kterou vy budete požadovat. Oni vám nikdy neřeknou, na první schůzce máme pro vás 100 tisíc, co nám nabídnete. Oni vám řeknou, jaký máte představy, co nám můžete nabídnout a kolik byste za to chtěl. To je velmi složitá situace, ve které vy se musíte umět trošku pohybovat. Může vám pomoct manažer, ale já jsem po jistý době jsem víceméně se snažil na ty schůzky chodit sám, protože jsem měl pocit, že ta záštita té agentury může často škodit, že lidi si myslí, že ta agentura si z toho bere spoustu peněz pro sebe a že ten sportovec to nedostane. Takže jsem chodil hodně sám. To je, myslím si, že kdo z vás v tom oboru trochu dělá, tak víte, že nejtěžší je prodat sám sebe. Nemůžete se moc vychválit, abyste tam nevypadal moc namyšleně. Zároveň se nemůžete moc podceňovat a dělat jako, že vlastně si ty peníze nezasloužíte. Obrovská zkušenost pro mě, nikdy jsem nechodil na vysokou školu, kde se takovéhle věci učí, ale myslím si, že tohle je nejlepší škola, kterou člověk může dostat. Na druhou stranu byly společnosti, které přišly a měli pocit, že za 10 000 korun si vás koupí na rok a budete jim jezdit na všechny jejich firemní večírky. Bohužel i tyhle firmy spolupracovaly s některýma sportovcema, který tu cenu takhle potrhávali, a jsou to i známý jména, já tady nebudu jmenovat, který jezdí na firmní večírky za 3000 korun, jim tam udělají show, jedou na druhou stranu republiky a jsou šťastní, že dostanou proplacenou cestu. Ty nám podrážejí ty ceny všem sportovcům a my je nemáme rádi za to. Ale to znamená, nejtěžší v tom vždycky bylo najít si vlastně, co je ta moje cena. Já jsem to jel trošku jako ceníkovi, že jsem to měl napsaný, dostávám se k tomu v době té největší slávy. Ten generální partner, tak toho jsme si cenili na 1 000 000 korun. Ty hlavní partneři, který, a teď na tom triku nemůžete mít všechny, takže se to spíš projevuje třeba na internetu, na stránkách, nebo když máte tiskovou konferenci, za váma jsou ty panely. Vidíte to na většině sportovních akcí, vždycky tam je jeden partner největší, nebo je tam nejvíckrát. Tak ty generální, u nás to bylo, ten cíl byl sehnat 1 000 000 korun od toho generálního. Málo kdy se to povedlo úplně, často jsme třeba měli nějakou rezervu ještě, na kterou můžeme sjet. Ty hlavní byly 500 tisíc, ty další byly 250 tisíc, až po ty nejmenší, který třeba už spoustu lidí nedávalo peníze, ale třeba jsem potřeboval
masáže, protože vrcholový sport dneska bez regenerace nejde a byly různý salony, které mi nabídly budget v hodnotě 200 tisíc korun na rok a můžu chodit a můžu jako probíhat ta moje regenerace, takže až to bylo vlastně na spodku toho žebříčku. A co je nejcennější pro toho sportovce, si myslím, a co spousta sportovců podceňuje, není to místo na tom triku, to nejcennější je váš čas, protože ty firmy postupem času už tím nestačí, že budete mít tady jejich logo. Oni vás chtějí na svoje akce, oni vás chtějí na focení, oni chtějí, abyste jim natáčeli reklamy a je to všechno váš čas. Dneska natočení reklamy, to není na 2 hodiny, to je prostě 1 až 2 dny prostě v jejich šíleném zápřahu, kdy se tam musíte předvádět. Je to nepříjemný, nepřirozený, ale musí to člověk obětovat. A to vlastně byla vždycky ta hlavní část té smlouvy, kolik, říká se tomu, osobních účastí ta firma vyžaduje, nebo kolik já jsem ochotný nabídnout za tu danou částku. Super, děkuji. Vymyslel už někdo otázku v publiku? Super, přesně doprostřed. Kluci, nespíte. Až tak než dojde, tak já položím ještě otázku teda se slajdou. Jaký je hlavní rozdíl ve financování badmintonu a biatlonu? Wow. Ten velký rozdíl je to, že ty sportovci, ty biatlonisti mají veškerý zázemí a všechno, vlastně, co potřebují k té své práci, tak mají hrazený ze svazových prostředků, respektive ze státních peněz. Částečně ze státních, částečně ze sponzorských, ale ty sponzorské peníze v biatlonu, aspoň co já jsem měl možnost za to nahlídnout, jdou do svazu a svaz je přerozděluje sportovcům na základě nějakých výsledků, klíčů a tak dále. Samostatní sportovci, jako ten biatlon je vlastně individuální sport, ale zároveň tak trošku týmový, protože bez toho týmu se člověk neobejde, tým ve smyslu servismani, trenéři a tak dále. Je zároveň hodnocený i podle rezortních center, což je Dukla, Ministerstvo vnitra a Vysokoškolský sportovní centrum, kde většina těch sportovců, i včetně mě, jsme jako zaměstnanci a jsme hodnocený podle nějakých výsledků a máme vždycky podle toho nastanovený nějaký plat. Vojáci nosí uniformy, mají vlastně svoje hodnosti, policajti mají zase jiné hodnocení, ale ty podmínky jsou hodně podobné. Badmintonu my od svazu jsme nikdy moc velkou podporu neměli, víceméně se pohybovala třeba v mém případě kolem 10% toho, co jsem na tu sezonu potřeboval, jak jsem dostal od svazu a zbytek jsem si scháněl sám na sebe, bez jakéhokoliv omezení ze strany svazu. I když mě mohli omezovat, protože já s nima musím mít spolupráci, musím s nima mít nějakou smlouvu, protože svaz je pro mě ta organizace, která mě přihlašuje na všechny mezinárodní zápasy, na všechny turnaje, já se bez toho svazu neobejdu, tak naštěstí mě nikdy nelimitovali, já jsem si mohl víceméně mít svoje sponzory, svoje vlastní oblečení a tak dále a tak dále. U toho biatlonu tohle možný není. Když Gábině přijde nabídka na sponzoring, tak první, co ona musí udělat, na její osobní práva, to znamená, když s ní chce někdo natáčet reklamu, její první cesta je za svazem, za jejím manažerem, manažerem svazu a domlouvají se, jestli je to možný, jestli to není kolize s nějakým svazovým partnerem, jestli na to mají čas a tak dále a tak dále. Tak dobrý den, já bych se vás rád zeptal, kde si myslíte, že je největší problém v tom, že za ten turnaj nejsou takové odměny, že v tom vašem sportu nejsou takové peníze, když to porovnám s jinými sporty, i když váš sport je podle mě divácky atraktivní a tak dále. A díky. Super, děkuju. Samozřejmě ta situace, jaká je v badmintonu, tak je v mnoha dalších sportech. Já nechci z toho badmintonu dělat nějakou popelku. Já jsem si to obráceně, že my vnímáme, že ty velký prize money jsou jenom v těch novinách, ale svým způsobem se to týká možná 10 sportů. Všechno ostatní je na tom hodně podobně jako ten badminton. Je to takový začarovaný kruh, do kterého já se snažím vždycky proniknout a nějak to jako načichnout, ale začíná to podle mě televizí. To je hlavní médium. V momentě, kdy ten sport je v televizi, aspoň na nějakém trhu, když bude jenom v Čechách, jako třeba florbal je populární v Čechách a není populární nikde jinde na světě, skoro kromě pár zemí v Evropě, tak se na něj dají sehnat v Čechách poměrně slušný peníze. Když by byl jenom ve světě, tak je otázka, jestli v těch Čechách na něj ty peníze seženu. Takže když to předám na ten badminton, my sportovci badmintonisti v Ázii jsou multimilionáři dolaroví. Tak jak tady znají všichni Beckhama a Jágra, tak v Ázii znají všichni jejich nejlepší hráče na světě v badmintonu. Je to daný tím, že jsou pořád v televizi. Všechny turnaje, všechny zápasy, jejich společenský život, rodinný život je propíraný v médiích, tak jak u nás třeba slavných fotbalistů nebo hokejistů. To znamená, že jsou zajímaví pro sponzory, protože jsou pořád v televizi, jsou v médiích a když jsou v médiích, tak ta firma na tom může vydělat, když tady bude mít napsáno Coca-Cola. A ta firma na tom vydělá a je to takový začarovaný kruh, který už potom běží, ale v tom badmintonu si myslím, že je hrozně náročný do toho jako naskočit. My ho umíme dostat do televize už dneska, ale buď to není přímý přenos, nebo třeba to jsou turnaje český, které nejsou úplně
já bych řekl, atraktivní jako divácky. Je to pěkný, že někdo vidí poprvé, ale není to tak, že by to mohlo běžet každý týden, protože to, když to v té Asii běží ty turnaje z celého světa, kde hrajou ty nejlepší na světě. Ty u nás nepoběží, protože tam nehraje žádnej Čech. To je druhá věc, že ten sport tady má možná tradici, že dneska spousta lidí chodí hrát badminton místo oběda nebo večer s kamarádama, ale nemáme špičkovýho hráče. Ani já jsem nebyl nikdy světová extra třída, abych hrál na těch největších turnajích vždycky třeba ve čtvrtfinále, v semifinále. Takže ty Češi se na to moc nedívají, protože tam nemají ty své zástupce. A dostáváme se k tomu příkladu toho biatlonu, který do toho naskočil bezvadně a ty peníze dneska má, protože přišly úspěchy první, najednou to bylo v televizi, najednou přišli sponzoři a jakmile přijdou sponzoři, tak mají ty sportovci lepší podmínky. Oni dneska mají svýho kuchaře, který s nimi jezdí, mají svý fyzioterapeuty, mají bezvadný zázemí a ty výsledky jdou ještě líp a už se to rozjede, už se to rozjelo a už to jede. A i když teď budou mít 2-3 špatné sezóny, nedej bože, tak se to už nepustí, protože dneska na to chodíme do hospody, fandíme. Tohle bezvadný příklad, ale vlastně první, jak se do toho kruhu dostat, je ten výsledek, si myslím. I když to je malý sport, i když to je rychlobruslení, který u nás nikdo nedělal, přišla Martina Sáblíková, udělala výsledek, vzala to televize, najednou jsou tam sponzoři a už to běží. Takže badminton, troufám si tvrdit, v České republice nebo v Evropě celkově, kromě Dánska, kde to je velmi populární a je to v televizi každý velký turnaj a ty hráči jsou velmi mediálně známí, tak tomu chybí ty výsledky, protože Evropa je prostě v badmintonu velmi pozadu, Amerika úplně stejně a proto dotace turnaje v Americe je desetinová oproti dotaci turnajů v Asii. Děkujeme za otázku. Najde se ještě někdo? Publiku? Já už zadu nemůžu. Poprosím Patriku. Jo, ještě na váš mikrofon. Nespěchej. Já jsem zjistil, že zapomínám dejchat, když odpovídám. Zdravím, já bych se strašně chtěla ještě vrátit k tomu sponzoringu. Jestli vlastně tím zmedializováním vašeho příběhu ohledně rakoviny zpátky potom do profesionálního sportu, do badmintonu, jestli se zvýšil i příval těch sponzorů nejen pro vás, ale celkově pro badminton jako v republice u nás. Dobrá otázka. Ne, nezvětšil vůbec. Myslím si ale, že to je především proto, že ten badmintonový svaz to nikdy neuměl uchopit, ten můj příběh. A já jsem jim... Mnohokrát jsem se jim podbízel, pojďme ty věci dělat společně. Já jsem tady po tom, co jsem se vrátil, jsem si sem dotáhl svého trenéra jiného, který stál neskutečný množství peněz. Já jsem věřil, že to je ta cesta, jak se dostat na tu třetí olympiádu, nakonec se mi to povedlo, ale chtěl jsem, aby se do toho zapojili, aby toho trenéra, který byl jako hráč, byl pátý na světě. Pojďme dělat exibice, pojďme to přitáhnout mezi lidi, pojďme dělat pro děcka různé věci. Ten se k tomu vždycky stavil trošku negativně. Jestli tohle uvidí, tak to dostanu ještě pěkně sežrat, ale. Teď se to mění, teď jsou tam jiný lidi, snad se to trošku jako zlepší, ale já si myslím, že marketingově ten svaz nikdy nefungoval tak, jak měl a neuměl ten můj příběh vůbec uchytit. Já si umím představit, že to šlo využít daleko líp, svým způsobem jsem za to rád, protože díky tomu, že oni si mě moc jako neuzurpovali a nedali mi žádný mantinely, tak já jsem měl možnost vlastně si to všechno v úvozovkách skrábnout sám. A teď nemyslím peníze od sponzorů, ale i to, že jsem dělal firemní turnaje, nebo dělám do dneška, že dělám exibiční zápasy. Ten svaz se na tom nijak nepodílí, i když by mohl, a mě to vlastně jako nahrává. Ale to, co říkáte, je naprostá pravda. Ta šance pro to spopularizovat ten badminton tam byla obrovská, nejenom na tom mém příběhu, i na tom, že dneska kterýkoliv komerční centrum je plný od rána do večera prakticky a staví se nový, z čehož já mám obrovskou radost, tak ten svaz to vlastně pořád neumí jako uchopit. A bohužel ten svaz je jediná struktura v České republice, která na to má tak trochu... by na to měla být nástroj, nebo měla by to chtít především. Ale ten badminton si myslím, že trošku taky dojíždí na to, že to byl vždycky ten malinký sport. Já když jdu dneska se podívat na výkonný výbor toho svazu, tak tam jsou lidi, kteří si ho pamatují tak, jak já, když jsem začínal, že když jsem někoho viděl s raketou ve městě, tak to byl můj známý, protože nikdo jiný badminton nehrál. To není tak dávno, to je opravdu 10-12 let zpátky. To nás to hrálo tak málo lidí, že by si někdo chodil jenom tak zahrát, to skoro nebylo. To bylo tak na té chatě. Ale do haly někdo, že by chodil hrát jen tak, to skoro neexistovalo. A najednou dneska chodí, ale chybí tomu vlastně. Ten svaz se nevyvíjí tak rychle jako ta společnost nebo ten badminton. V tom florbale to bylo taky malý, najednou to začali hrát ve školách, začali to hrát děcka, turnaje a ten svaz roste. Ten svaz funguje bezvadně, funguje jako firma v tom florbale, já znám pana předsedu a hrozně se mi líbí, jak to dělají. Biatlon úplně stejný. Biatlon dělá možná 2% členský základny, kolik má badminton. A přesto se jim daří podstatně víc. Samozřejmě jsou tam ty výsledky, které jsou důležité, ale já si myslím, že ten můj příběh nabízel poměrně dobrý šance, jak to využít, ale nikdy se to nechytlo pořádně za pačesy, takže veškerou tu práci jsem v úzovkách dělal sám a samozřejmě nemá takový rozsah, jako kdyby to dělala federace. Vrátíme se zpátky ke slajdu. Proč jste se rozhodl ukončit svou sportovní kariéru? Protože jsem cítil, že je ten správný čas.
Můžete, nebo můžeš svůj pocit trošku rozvést? A najednou, to jsem měl být stručnej celou dobu a teď... Nechci měnit koncept, stručnej nejsi celou dobu, tak... No, já jednak zdravotně jsem rád, že jsem tu kariéru přežil kromě těch závažných onemocnění bez nějakých zranění jako zásadních, že by si urval achilovku nebo přetrh vazy v koleni a nechtěl jsem, aby jsem takhle někdy končil. Zároveň si myslím, že ten příběh celý mě tak vyčerpává, že si na to ty peníze musím pořád schánět sám, jezdit do zahraničí sám, nemám to zázemí, který bych potřeboval, tak mě to tak vyčerpává, že nemůžu potom na tom hřišti podat tak dobrý výkon. A nechtěl jsem se dopracovat k tomu, že bych končil, protože už na to vlastně nemám ani herně. Takhle mám pocit, že jsem skončil v úzovkách na svém vrcholu. Já jsem neměl nikdy, měl jsem ambice, já jsem doufal, že budu první na světě a vyhraju olympiádu, ale postupně jsem z nich musel slevit, realisticky se na to podívat a dneska jsem rád, že jsem ukončil tu kariéru ve stádiu, kdy můžu říct, že jsem ji ukončil v nejlepším možném momentě. Víc než dostat se na 3 olympiády prostě ve mně nebylo a jsem rád, že jsem to rozhodnutí udělal. Super. Určitě všechny nás zajímá, co plánuješ tedy teď. A já to rovnou propojím s jednou otázkou ze slajdou. Jak plánuješ pokrýt své výdaje, když už teda nejsi aktivní sportovec, pokračují sponzoři s tebou i nadále, nebo jestli je to třeba propojení s tou nadací, co máš za plány teď? No tak především doufám, že se budou prodávat ty knížky. tím bych začal. Zároveň je to trochu, ten příběh pokračuje. Ty sponzoři vlastně nejdřív dávali, pro mě až někdy nepochopitelně v jisté době dávali peníze opravdu za to, že jsem měl někde nálepku, což byla krásná doba, ale já jsem ji nezažil tak dlouho, jak bych potřeboval. Takže jsem se potom musel přizpůsobit, dělám posledních vlastně 5-6 let, dělám různý turnaje pro firmy, dělám exibiční věci, dělám takový motivační různý povídání, jako jsem dělal třeba pro tu společnost OVB, tak to dělám pro jiné společnosti. Dělám hodně těch preventivních přednášek, což nejsou placené věci, respektive to jsou ty nadační věci, to je vedlejší balíček, ale to, za co dostávám zaplaceno, jsou různé motivační věci nebo badmintonové eventy. V tom bych rád pokračoval, protože cítím, že ten badminton je na vzestupu a ty firmy paradoxně mají víc peněz na to zaplatit si člověka, který jim udělá hezký odpoledne u sportu, který většina z nich nikdy neviděla na téhle úrovni a mám feedback, že z toho trhu to funguje a mají z toho dobrý pocit, protože často ten turnaj udělají třeba pro své klienty. Já tam jdu, snažím se jim to udělat jako pěkně, aby měli všichni zážitek a nejlepší feedback, co je, že přijde pár těch klientů a objednají si mě na svůj vlastní event třeba příští měsíc. Takže mám pocit, že to funguje a dokud to fungovat bude, tak to chci dělat dál, protože jednak tím rozšiřuju ten sport mezi lidi, což mě těší. Zároveň je to to nejjednodušší cesta pro mě, jak si vydělat na složenky a současně se jako nechci toho sportu úplně vzdát ze dne na den, protože přece jsem ho dělal 20 let svého života a byla by škoda to všechno pustit, protože to, co jsem sportovně dokázal, mě neuživilo, nebo víceméně tak jako pokryl ty náklady a teď mám šanci aspoň něco z toho získat zpátky právě tady tou formou. Takže tomu se určitě chci věnovat dál, mám ještě nějaký koncept firemních badmintonového turnaje pro jako různé firmy, aby mohly soutěžit mezi sebou, sekretářky mezi sekretářkama, marketing s marketingem a tak. Mám to tak jako namyšlený a trošku to teď vymýšlím, jak to vlastně provést, realizovat. A zároveň si mě taky najímá spoustu lidí, protože chce konzultovat různé věci, třeba staví sportovní centrum a chtějí poradit, jak to tam má vypadat. Spoustu z nich teda chce jenom vysát informace a pak mě odkopnout, to už jsem se taky naučil, tak teď se snažím to trošku líp jako šifrovat, ale věřím, že ty příležitosti postupně budou přicházet. Nejsem úplně plánovací typ právě i díky té zkušenosti, kterou mám z toho života, proto nemám žádný prezentace, proto nemám žádný slajdy, protože jednak nefunguje nikdy technika. A druhak ten život vám to stejně naplánuje nakonec sám a tak, jak mě se to změnilo během jednoho odpoledne, tak si myslím, že nejsem ten typ, že bych plánoval, co budu dělat prostě příštích pár měsíců a let. Teď dělám to, co mě baví a to, co mi jde a zatím mám šanci z toho pokryt i svoje výdaje a postupně budu přidávat další a další aktivity. Chtěl bych se věnovat tomu nadačnímu fondu, jednak, aby ta prevence šla dál mezi lidi, ale zároveň v něm cítím trošku i biznis a to znova přiznávám bez jakýchkoliv okolků. STK pro chlapy, jak se to jmenuje ten projekt, to jsem možná řekl dneska poprvé, má za cíl to, aby chlapy chodili preventivně jednou za 2 roky na prohlídku, tak jak chodíme se svým autem na STKčko, ale do budoucna by jsem chtěl, aby to mělo rozměr toho, že STK pro chlapy bude značka, takový brand, který znamená, vlastně bude dávat dohromady chlapy, kteří jsou moderní, nestydí se za to, že se o sebe starají, což je dneska jako hrozný tabu. Jsou chytrý, mají zajímavý příběhy a jsou to třeba firmy, které dělají bezvadné věci pro chlapský zdraví v úzovkách. Bude firma, která začne dělat nějaký
drink, který bude pomáhat chlapům při jejich sexuálním životě a řeknou si, jak to tak dostaneme na trh, tak si řeknou, zkusíme to přes to STK pro chlapy, který sdružuje tady tu komunitu lidí. A už dneska to funguje. Zatím mi teda chodí nabídky, ze kterých nejsem úplně nadšený, jako třeba plenky pro lidi, kteří jsou inkontinentní. Ale i to je příběh, i to je vlastně jako strašně pro mě cenný, že ty lidi si nás najdou a zjistí, že přes nás by mohla být cesta na tu cílovou skupinu. Takže věřím tomu, že do budoucna to můžeme rozšířit. My spolupracujeme s automobilkou Volkswagen a věřím, že do budoucna můžeme spolupracovat se všema automobilkama, že nám z každého prodaného auta dají nějakou korunu a my za to třeba těm zákazníkům uděláme nějakou preventivní prohlídku nebo nějaký program. Takže i v tom vidím trošku jako biznis, ne takže bych si z toho bral peníze, ale by ta nadace mohla žít sama o sobě a nemusel jsem to dotovat jenom já. A v souvislosti s tvojí budoucností neplánuješ se třeba angažovat jako trenér? Biatlonu nebo badmintonu? Já jsem se teď vrátil z toho Rakouska. Můžeš jsem obojí. Tam, Gábina tam nikoho neměl, byl jsem tam, jak jsem si přišel hrozně důležitý, protože tam stojím u toho dalekohledu, ukazují, kam to letělo a cvakni si trošku. Jako, ne takhle, ale na zbraní, aby... No ne, trenér úplně mě neláká v tuhle chvíli, protože prostě mě baví ten svět, že se ráno vzbudím a po 20 letech jako první kroky nevedou do tělocvičny, ale naopak třeba ten biatlon je skvělý pro mě v tom, že jsem v horách, což je pro mě nepoznaný prostředí, tak s rodičema jsme jezdili, jsem byl malý, ale posledních 10 let jsem byl zavřený v halách vlastně a baví mě, když můžu teď být na čerstvém vzduchu. Takže nechci trénovat, protože by to znamenalo, že budu zase chodit do té haly. Minimálně pár let si myslím, že mi to vydrží, ale neříkám nikdy, protože kdybych měl k ruce někoho šikovného, kdo by chtěl hrát vrcholový badminton a měl bych ho třeba od úplně jako dětství, tak by mě to asi lákalo, byla by to výzva. Ale v tuhle chvíli mě to moc nebaví, ta představa. Petr zmiňoval feedback v souvislosti s tím, pokud vy máte nějaký feedback na nás, když opomeneme to, že jsme museli dělat rekapitulaci začátku, což už si uvědomujeme samozřejmě, ale pokud máte klidně něco pozitivního i něco negativního, hoďte nám to do zprávy na Facebooku, budeme rádi, rádi si to přečteme, stejně tak možnost třeba využít hvězdiček a určitě na Facebooku nás můžete sledovat, kde shromažďujeme všechny informace. Já dám opět možnost vám, pokud se najde nějaká otázka, ruku nahoru poprosím. Něco pikantního by to chtělo, je to tady jako mrtvý. Tak já dám pikantní otázku, která nebyla schválená moderátorem. Tuším, že i v tom článku si byl uvedený ty a v souvislosti s tím, že hodně lidí, nebo tradují se takové pověsti, že olympijské vesnice jsou místem neřesti. Můžeš nám k tomu říct něco víc? Já se napiju. Takže pozor, na to mám úplně skvělou odpověď. Je tady člověk, který je podstatně povolanější, aby vám k tomu něco řekl. Sedí tamhle úplně nahoře. Je to kaplan olympijské výpravy v Riu. Měli jsme tam svého vlastního kněze. Byla to skvělá zkušenost pro nás, pro všechny. Já myslím, že tím, že tam, už jenom tím, že tam byl kaplan Oldřich, tak... tak zmírnil veškerý takový ty divočácký jako choutky, který tam občas probíhají, tak zmírnil. Myslím si, že to byla jako i trošku zkušenost zajímavá pro něj. Ale tak samozřejmě jsou to do jisté míry... Byl jste někdo na olympiádě jako fanoušek, nebo jako se podíval, nebo dobrovolník třeba, nebo kromě kaplana? Nebyl. Tam se tam hlásí. Byl nestyď se za to vůbec. A tak ta atmosféra na té olympiádě je velmi jako specifická, protože Třeba ta olympijská vesnice jako taková, tak to je vlastně město ve městě, oplocený, kam se člověk nedostane bez té akreditace a je tam 10 000 sportovců, vrcholových sportovců napříč světem, napříč všema sportama, z nejlepších. 5 000 mužů, 5 000 žen, to je pravda. Spoustu sportovců tam vlastně zažije svůj naprostý vrchol kariéry, protože tam třeba končí, nebo tam zvítězí, nebo i třeba nezvítězí, ale vlastně z většiny z nich tam úplně spadne takový to napětí, který v sobě mají třeba 8 let nebo 12 let. Některý se o tu olympiádu pokouší třeba 4 olympijský cykly, dostanou se tam až v 38. To jsou jeden, kohokoliv zastavíte tam nebo si s ním dáte kafe, tak zjistíte, že to je jeden příběh za druhým. A v jistou chvíli to ze všech těch lidí spadne, to napětí, nebo ta touha, ta snaha po těch výsledcích a teď to spadne a spousta těch lidí je tam třeba single a spousta těch lidí jako skončí ten svůj závod a má tam ještě týden, jako než poletí domů, tak samozřejmě si to chtějí všichni užít. A říká se, že tam občas něco proběhne. Já nemám rád takový ty čísla, oni uvádí, kolik tam rozdali prezervativů. Jako... Už to je nad tebou právě. Jo, myslím, že to bylo 500 000 nebo kolik. Nejsou to úplně takový jako zvěrstva, jak se to tváří v médiích. Samozřejmě ty novináři si rádi jako vychytají, ale
zároveň teda je pravda, že když někdy třeba brzo ráno se jdete rozcvičit, tak vidíte některý lidi, jak pozdě večer jako přicházíte do té vesnice a třeba tam mají takovou intimní chvilku někde, třeba na lavičce. I to se prostě stává, ale není to tak, jako že byste tam chodili a viděli to na každém rohu, to určitě ne. Vrátíme se k těm sponzorům. Samozřejmě jedna věc je peníze získávat, ale druhá je někomu dávat. Takže jak velký tým za tebou stál a jakým způsobem byli placeni, jestli fixně nebo na základě nějakých tvých úspěchů a podobně? No, myslím si, že tohle taky nebude úplně univerzální odpověď pro většinu sportu, protože tím, jak těch peněz nikdy nebylo tolik, většinou jsme sehnali tak akorát tolik, co stačilo na tu sezónu ze začátku v tom minimálním možném jako rozsahu a na konci díky bohu, že nám třeba něco zbylo, nebo jsme si mohli dovolit na nějaký turnaj vzít třeba svýho fyzioterapeuta. Nebo už jenom to, že jsem někam jel s trenérem, pro mě byla celkem vzácná záležitost, protože po Evropě OK, to jsme jezdili autem, nebylo to tak drahý. Když člověk má auto, tak může taky spát v nějakém neoficiálním hotelu nebo si zaplatí nějaký levnější prostě dál od haly. Když tam letíte, je to třeba v Ázii, tak nemáte na výběr. Oni vás vyzvednou na letišti. Pokud chcete, aby se o vás starali celou dobu turnaje, tak musíte být ubytovaný na oficiálním hotelu. Ten oficiální hotel kolikrát stojí třeba $200 na noc. Vy tam strávíte v Ázii třeba 10 dní na jednom turnaji a jedeme třeba 3 turnaje za sebou. Takže jenom za ubytování za 20, třeba za 25, za 30 dní, tam člověk může nechat, sami si ho spočítejte, já to nevím. Hrozný čísla. Takže a když tam je s trenérem, tak to je dvakrát tolik, protože letenka do Ázie samozřejmě, tak se to nasčítá. Takže už to, že jsem třeba na některý turnaj do Ázie mohl říct sebou svého trenéra, byla velká jako pro mě výhra. A abych se vrátil teda k tomu, jak jsou placený, trenéra, kterýho jsem tady měl 2,5 roku, ten Holanďan s původem z Indonésie, ne ten, který neuměl anglicky, ale ten druhý, který se mnou byl vlastně od olympiády v Londýně, téměř po začátek kvalifikace olympiády Rio, tak ten byl placený fixně měsíčně, bral kolem 100 000 korun měsíčně, to není žádný tajemství. Plus jsem uplatil veškerý výdaje, to znamená bydlení. Když jsme jeli někam na turnaj, tak jsem uplatil veškerý výdaje na turnaji. Takže to byly šílený čísla a vlastně jsem s ním byl 2,5 roku, takže do toho zahučeli víceméně všechny ty sponzorské peníze, to, co zbylo, tak za to se koupí míče, za to se koupí, zaplatí se nějaký nájmy, hal a další věci. Těch nákladů je spoustu. Nikdy jsem neměl ten tým, že bych měl masera, fyzioterapeuta, psychologa, kterým bych platil fix nějaký peníze. Když jsem potřeboval, tak jsem si někoho v úzovkách jako na nějaký období třeba zaplatil, ale spíš to byli lidi, kteří nám chtěli pomoct, vzali mě třeba v rámci nějakého barteru, že já jsem jim potom udělal třeba té firmě nějaký firmní turnaj a za to jsem toho člověka mohl využívat. Nikdy jsem neměl ten tým takovej, že by mě to stálo fixní částku peněz na měsíc a musel jsem s tím takhle počítat. Kromě toho trenéra, což byl teda největší výdaj v mé kariéře, každý měsíc tam prostě oteklo 100 000 korun. No. Super, díky za odpověď. Super to bylo. Vezmeme další otázku ze slajdou. Nepřipadáte si více jako ten manžel od Soukalové, než jako teď, to má být asi nyní už bývalý vrcholový sportovec? To je trapný, kdo to tam dal. Samý anonymus, tyjo, to je přesně... Je tu někdo, kdo položil tuto otázku a chtěl by se přiznat? Dostane knížku, když se přizná. No, Kaplan, to já jsem si to myslel. Překvapuje. No, tak nepřipadáte. Tak samozřejmě ty média vás takhle, nebo já cítím, že ty média mě takhle podávají. Já se tak samozřejmě necítím, respektive cítím se jako manžel Gábiny, velmi pyšnej a hrdej. Naprosto bez jakýchkoliv problémů, jako spolknu to ego, že úspěšnější sportovec, skvělý člověk, renesanční, umí úplně všechno, na co šáhne, tak jde. Kromě badmintonu, ten jí nejde vůbec. Ale prostě zpívá, maluje, umí dělat sochy, umí dělat medaile, nejenom, že je vyhrává, ještě ona je vlastně vyučený rytec, jako medailer rytec, takže mě to úplně fascinuje, co všechno ona dokáže a jsem pyšnej, že mám takovou ženskou a nemám s tím problém, že jsem manžel od Gábiny, naopak jsem pyšnej. A nějaká otázka v publiku? Tady. Jo, super, Juro. Láska ode mě. Já nevím, jestli se zaznamenal v podstatě takový program, myslím, že to pořádá ČT1 Magnesia Fond, kdy v podstatě oni si vyberou určitý počet mladých sportovců, který mají nějaký potenciál, snaží se s nima nějakým způsobem medializovat a potom na základě hlasování oni obdrží určitý obnos peněz, který potom můžou použít na svoji přípravu, případně na cestování, na závody, na soustředění. Myslíte si, že ta částka v tomhle věku, ty děcka, ale v podstatě mladí lidi, tak se pohybují třeba do 20 let,
nějakým výrazným způsobem pomůže jim v podstatě v tom rozvoji, jelikož to se, ty částky jsou tak 500 000, 700 000, bych tak řekla, nebo je to spíš jakoby způsob, jak je medializovat, nějakým způsobem je dostat do podvědomí, protože jsou tam sporty, které třeba nejsou tolik známé pro Českou republiku, třeba cyklistika nebo ten badminton, ano. V podstatě byl tam, myslím, že Brňák, ano, nebo ano. Jan Kříž v podstatě s rychlolezením. Rychlolezec. Jo, já to teda opravím, oni dostávali 500 000 jako ta skupina, myslím, že na jednoho to vycházelo, je ten nejlepší z nich dostal asi 200 000, pak ten druhý 100 000. Myslím, tím, že to dostal i ten Adam Mendrek, kamarád, který hraje badminton taky, tak jsem k tomu trošku měl blíž a vlastně ten garant toho pořadu je Ondra Vetchý, se kterým jsme to nějak diskutovali. Je to, si myslím, skvělá možnost. Ty peníze, samozřejmě, když Ondra, myslím, že to vyhrál Prskavec, ten dostal asi 200 000. Myslím, že 200 000 je spoustu peněz i pro mě jako vrcholového sportovce na té nejvyšší úrovni. Pro Jiřu Prskavce si myslím, že za ty peníze on může na měsíc nebo na dva odletět do Dubaje a trénovat tam, což nejsou zanedbatelné určitě částky. Dneska možná je ta situace jiná s olympijskou medailí, ale tehdy i možná, protože takovouhle pomoc dostal, tak dneska má tu olympijskou medaili. Ten třetí, čtvrtý v pořadí, myslím, ten Adam dostal asi 50 000, což nejsou samozřejmě peníze, které mu zachrání jako sezónu, ale zaplatí si 2-3 turnaje. Ale co mě na tom bavilo hodně a na to jsme kladli důraz, když jsme ten projekt tak jako trošku komunikovali, ještě než začal, že jsme snažili se v těch sportovcích nebo v těch dětskách sportovcích vybudit to, aby se uměli prodávat trošku. Tady to bylo formou sociálních sítí především, že oni natočili různý videa, pak to posílali a lidi posílali hlasy a podle těch hlasů oni dostali tu částku. A myslím si, že je skvělý ty sportovce naučit, že musí něco udělat pro to, aby ty peníze dostali. Nemám rád to, když ty sportovci přijdou a myslí si, že když vyhrajou mistrovství republiky, takže dostanou auto od nejbližší automobilky. Často mě ty sportovci volají, byli to i mý vrstevníci, dneska už třeba velmi úspěšní sportovci tehdy začínali a říkali, jak to dělá, že máš tady všude ty loga. Protože já jsem měl tu výhodu, že jsem byl sám a všechno jsem si musel vždycky zařídit. Oni měli ten klub nebo byli placený od té Dukly a všechno to stačí do nějaké doby. Vám je třeba 17, 18, 19 a najednou v 19 už nechcete bydlet na ubytovně, máte holku, chcete ji občas pozvat někam, chcete jít na dovolenou a najednou ty peníze od té Dukly nestačí. A v tu chvíli všichni se začali zajímat a mají pocit, že já mám medaily z evropského poháru, já musím dostat peníze někde. A vlastně jsou naštvaný, že se jim to nepovede na prvních dvou schůzkách. A tady ten projekt si myslím, že byl skvělý v tom, že těm lidem ukázal, že je potřeba o to jako tvrdě bojovat, i když to bylo třeba formou jenom té sociální komunikace. A abych to trošku rozvedl, můžu? Myslím si, že to je problém českého sportu. Dva problémy. Jeden je, že sportovci si myslí, že jim všechno spadne do klína. Trochu to vidím třeba i doma u manželky, která dostane někde sponzorskou nabídku a je vlastně nešťastná z toho, co všechno pro tu firmu musí udělat, aby ty peníze dostala. A já ji trošku držím při zemi, protože to jsou velké částky peněz a říkám jí, takový peníze jako nevyděláš v normálním životě jako prací, buď za to vděčná. Ale vlastně to je typický příklad toho, že člověk jako s těma penězma mu roste i to sebevědomí, má pocit, že to je tak jako samozřejmý, ale to jednu dobu skončí, v momentě, kdy člověk přestane sportovat nebo přestane být atraktivní a to jsou potom ty špatný příběhy, že ty sportovci krachují, protože mají jsou zvyklí nějaký standard životní a najednou ty peníze přijdou a nekončí to dobře. Takže myslím si, že by se měli naučit sportovci jako být přístupný k tomu, že je potřeba pro ty peníze něco udělat, aby je dostali. Dneska ta společnost není taková, že nám ty peníze bude jenom dávat a často ty sportovci jako nechtějí pro to nic udělat. A druhá věc, a to je ta jako druhá strana, když jsou ty sportovci velmi úspěšní a dostanou moc peněz, což se stává především, já z mýho pohledu, to je ve sportech, jako je fotbal, hokej, teď neumím říct, že tady ty dva jsou jako naprosto markantní, protože já znám ty případy, kdy ty kluci, mý vrstevníci, byli jim 17, 18, začali hráli bezvadně, chtěli se dostat do NHL a v najednou 19 letech hráli za Znojmo, kde byli jako jedni z nejlepších a dostali třeba 150 000 měsíčně plat. A do té doby hráli za 40. A už těch 40 pro 19-letého kluka je prostě nadstandardní, co on potřebuje, protože on má k tomu ubytování, má k tomu všechno 40 000, má víceméně do kapsy. A najednou tam přijde šéf a řekne, hraješ dobře, tady máš 150, chci si tě pojistit na dalších 5 let. A co to udělá s tím klukem? Ten kluk víceméně zjistí, že mu stačí, že bude chodit jednou denně na trénink, nemusí vždycky přijít úplně fit, protože se schová do toho týmu, tam jako ten individuální sport je v tomhle jaký jiný, v tom hokeji, když nemá svůj den, tak se tam někam schová jako do druhé liny. Spousta sportovců končí, protože dostanou nadstandardní podmínky, tohle chci říct, nebo nekončí úplně se sportem, ale vlastně přestane mít tu touhu stát se nejlepším, dostat se do NHL, dostat, nebo pro někoho není cíl NHL, ale být prostě nejlepší v nějaký míře. V momentě, kdy dostanou spoustu peněz, tak si myslím, že u spousty lidí to zabije tu motivaci a čuchnou si k těm drahým autům a večírkům a těch příběhů jsou mraky. Určitě věřím, že všichni máte ve svém okolí taky a je to hrozná škoda a myslím si, že na to doplácí český sport dneska. Pardon.
že ty hráči, hokejisti především, kteří dřív jsme měli ty úspěšnou generaci, tak to byli lidi, kteří nedostávali takovýhle podmínky a dostali až v té Americe, když se tam dobojovali. A dneska to dostanete tady a když vám to nedají tady, tak oni jdou do Německa nebo do Ruska a tam to dostanou, ale vlastně nemají tu motivaci dotáhnout to nikam dál, tak si myslím, že tohle je potřeba nějakým způsobem změnit. To je můj názor. Děkuju. Pokud se ještě pojáme na tu olympiádu, mohl bys třeba zmínit, co se týče financování olympiády, co všechno máte zaplacené, jestli po případě jsou nějaké odměny, jestli je to třeba nějak odstupňované podle sportu, podle toho, jestli se člověk umístí a podobně? Abych řekl pravdu, tak třeba vím, že olympijské hry jako takový, my jako sportovci nám to hradí Mezinárodní olympijský výbor, není to ani Český olympijský výbor, respektive jde to přes Český olympijský výbor, ale ty peníze na to jdou z mezinárodního. Neplatíme si nic, neplatíme si ani letenku, ani ubytování, samozřejmě ani oblečení a další věci, všechno máme v takovém hezkém balíčku. Pro spoustu sportovců to je jediná vlastně taková akce za život, kdy dostanou všechno takhle v plném balíku a jsou šťastní, že takové věci můžou, a vidíte tam ty rozdíly, dostanou to ty tenisti a dostaneme to třeba my nebo jiný malí sportovci. A vidíte, jak to vnímají, jakože pro někoho je to naprosto samozřejmý, někdo je naštvaný ještě, že musí spát v pokoji po dvou a ostatní, někteří jsou nadšený, že vůbec dostanou jako zadarmo hotel a můžou tam jíst a mají tam jídelnu krásnou. Tak to jsou zajímavé, jako vidět ty rozdíly, jak pro kterého sportovce, co to znamená. A co se týče odměn za umístění, ty myslím, že jsou i veřejně známý, že Český olympijský výbor dával letos, myslím, 1,5 milionu za první, za zlatou medaili, 750 000 za stříbrnou, 500 000 za, nevím, takhle nějak v těch mezích. Zvyšuje se to každý rok. Je zajímavý podívat se na porovnání jiných zemí, že třeba, myslím, že nejlíp na tom byl jaký Katar, nebo něco tam bylo snad 80 milionů za zlatou medaili. V Rusku to je asi 40 milionů za zlatou medaili. Neuvěřitelný jako rozdíly v těch zemích jednotlivých, ty státní odměny jako takový. Já vezmu rovnou další otázku ze slajdou. Setkal jste se někdy s podplácením zápasu v badmintonu? Jaký je váš názor na aféru, která vznikla u tenistů obklopujících dokonce přední příčky žebříčku ATP? Já to píšu v té knížce, tam byste si ho všechno přečetli. Já to teď řeknu a vy si ji nekoupíte. Já jsem dostal jednou akouhle nabídku, bylo to v roce 2004 myslím, nebo 2006 na Kypru. Přiletěl jsem, ulítlo mi jedno letadlo, a přiletěl jsem až těsně ráno, někdy v 5 hodin ráno a měl jsem ten den v 10 hodin hrát. A byl jsem tehdy, myslím, dokonce už první nebo druhý nasazený, takže favorit toho turnaje. A hrál jsem s nějakým Italem, který vůbec nebyl známý. A ráno při dosvědčení, když jsem tam z toho letadla nějak doklopítal a byl jsem rád, že tam jako jsem, tak za mnou přišel takový podivín a říkal, že má pro mě nabídku, že když prohraju první set s tím Italem, on přesně věděl, že jsem přiletěl pozdě, všechno měl zjištěný, že by to ani nebylo podezřelý, kdybych ten první set prohrál, to se prostě stane, že se člověk dostane do tempa. A spousta hráčů to třeba dělá cíleně, že se první set jenom tak rozkoukává a potom teprve začnou hrát. Takže mi dá 7000 euro, když to udělám. Protože tehdy bylo to asi rok potom, co se na badminton začal sázet na těch velkých onlineových jako serverech. Tehdy to byl hlavně Bet & Win. Tak tam jeli prostě šílený kurzy a tehdy ten Bet & Win nebo ani ty další neměli ty experty nebo neměli to tak vysledovaný ten trh, takže nebo ten náš sport. Takže já jsem třeba se na to někdy ze zvědavosti podíval, a tam byl přijel nějaký turnaj Číňan, který my jsme viděli, že dost pravděpodobně vyhraje, akorát na tom žebříčku ještě není dost vysoko, aby měl ty kurzy. A hrál třeba s nějakým Dánem, který byl 70. na žebříčku a na Dána bylo 1,2 a na něj bylo 8,9. A to bylo prostě, já znám příběhy lidí, kteří na tom jako vydělali takový peníze. A my to máme zakázaný z nějakého našeho kodexu jako hráče a je to poměrně kontrolovaný přísně skrz všechny ty adresy a nikdy jsem si to nelajznul, protože jsem se toho bál. A dostal jsem tuhle nabídku, nevzal jsem ji, protože tehdy jsem, pro mě teda samozřejmě 7000 euro v té době by znamenalo jako obrovskou částku peněz, za kterou bych mohl obět další jako půl sezóny, ale nevzal jsem to z jednoho jednoduchého důvodu, protože jsem se bál, že si nás takhle typujou a že protože tehdy už se o tom začalo mluvit, že to spoustu lidí zneužívá a začali o tom mluvit, že možná budou posílat jako nějaký, který budou chytat takový kafky. Takže zároveň přiznávám dneska, že ze strachu z toho, že by mě mohli načapat, jsem to nevzal. Nějaká otázka v publiku? Tady? Ne. Vy jste to bylo protahování. Super, zůstaneme u slajdou. Jak moc je velký rozdíl mezi letní olympijskými hrami, který jste se několikrát zúčastnil, a zimními, na které jezdí vaše žena? Náročnost, organizace, prestiž? Já teda to nedokážu. Já jsem byl na zimních olympijských hrách v Soči se podívat jenom jako fanoušek, respektive jako pracovník Českého olympijského výboru, kde jsem ještě s Gábinou nebyl, jenom ani jsme se neznali. A tu olympiádu jsem tam zažil z pohledu organizátora, nebo respektive, nechci říct bafuňáře, ale jako ani ne úplně fanouška, ani ne sportovce.
A ta zimní olympiáda je naprosto jiná v tom, že je podstatně menší. Myslím, že tam je asi 6 tisíc sportovců. Ta letní má dokonce, teď já jsem říkal 10, ale možná už 11,5. Je jiná v tom, že většina těch olympiád je, část té zimní olympiády je ve městě někde, tady to bylo v Soči, a část je někde v horách. Ve Vancouveru to bylo Vancouver a pomozte mi, no tam nahoře. Whistler, děkuju. Tady to bylo Soči a... No, já taky nevím. A jak? Krásná Poliana, pan Kaplan ví všechno. No, on tam totiž byl taky. Takže to je jiný, protože tam máte vlastně ty vesnice, jsou dvě nebo dokonce tři. Jedna je v těch horách, jedna je dole, jedna je ještě třeba u nějakých jiných stadionů. Takže je to organizačně, si myslím, nevím, jestli jednodušší, ale je to podstatně jiný. Ty sportovci nemají možnost vlastně... Zimní sportovci, když přijedou na letní olympiádu nebo když ji vidí, tak je to pro ně úplně neuvěřitelné, protože oni nic takového neznají. Tam je to všechno roztrkané po těch jednotlivých centrech. Ta zimní olympiáda, taky ty sporty jsou většinou roztažený víc do toho, takže třeba biatlon probíhá 13 dní, než se odjedou všechny ty soutěže, takže oni nemají ani možnost třeba vycestovat a podívat se na jiný sporty, protože každý druhý den závodí. Když to spousta těch letních sportů si odzávodí jeden den, druhý den, pak třeba mají semifinále a pak už můžou se dívat na jiný sporty. Je to úplně jiný svět a netroufám si tvrdit, co je náročnější. Ta zima je samozřejmě náročnější v tom, že musí být sníh, takže v tom spousta dneska těch zemí jako s tím má problémy, je to, hodně se to prodražuje, protože tam ten sníh dováží a tak dále. Ale jinak si myslím, že letní olympiáda je daleko větší cirkus a daleko... Říká se vlastně na olympijském výboru, když teď někdo jede, byl v Riu, byl už v Soči a teď jel do Ria. A teď se ho ptali, já už jsi byl na olympiádě, a on říká, no, byl jsem v Soči, a vlastně odpověď na to je ne, tak to si ještě nebyl na olympiádě. Olympiáda je ta letní. Je to jiný, ten celý systém je jiný. Nějaká otázka v publiku, pomalu se blížíme ke konci, tak máte ještě poslední možnost, přesně ta ruka nahoře, paráda. Paráda. Dobrý večer. Já bych se ráda zeptala, když jsme na půdě univerzity, jak moc si myslíte, že je pro sportovce důležitý vzdělání? Případně vy sám jste zmiňoval, že jste vysokou školu přerušil, jestli jste se ke studiu opět vrátil, nebo jestli třeba upřednostňujete zdravý selský rozum. Děkuju. Jo. No je to hodně, já teda řeknu, teď se budu protiřečit. Já jsem se nevrátil do školy a upřednostňuju zdravý selský rozum a především ty zkušenosti, které jsem za tu svoji kariéru nabil. A myslím si, že mám velkou výhodu toho, že jsem nikdy neměl ten tým, že jsem si všechno musel obstarat sám, od letenek po zajištění trénování v Čechách, financí. Opravdu to je jako škola života, já jsem s tím strávil. Vždycky se mě někdo ptá, co jsem teda dělal celou dobu, jak já buď jsem hrál badminton, anebo jsem si na něj scháněl peníze. A to opravdu jsou jako, to bylo 6-7 hodin denně jsem trávil na mailech, na schůzkách a každý měl pocit, že jsem někomu napsal, on mi dal peníze, ale to bylo třeba. S některýma společnostmi jsem jednal třeba 14-16 měsíců, než se to celý povedlo. Takže zatím těžím z toho, co jsem se naučil. Netvrdím, že někdy třeba nějakou školu si dodělám, ale ta protiřeč bude to, že si myslím, že sportovci velmi podceňují tu roli vzdělání ve smyslu toho, že především ty, kteří mají třeba ty podmínky ideální a mají kolem sebe lidi a mají zajištěný ty peníze a nestarají se víceméně o nic, tak jednoho hezkýho nebo spíš nehezkýho dne skončí, nedej bože třeba vinou zranění, že neskončí ve 40, protože jsou starý, ale skončí v 26, protože si něco udělají. A najednou jim přestanou chodit ty pravidelné peníze, jako třeba těm hokejistům a fotbalistům nebo i jiným, na který jsou zvyklí a zjistí, že vlastně to jde hrozně rychle pryč. Jsou to sportovci, kteří doslova, to vás možná bude šokovat, neumí zaplatit složenku na poště, protože tam nikdy nebyli a tu složenku nikdy neviděli. Všechno dávají svým manažerům nebo svým lidem, kteří to pro ně dělají. A jsou to dospělí lidi, jim třeba 26, 28. Nemají ponětí o daních, nemají ponětí, takže se dostanou do takových různých problémů. Pak samozřejmě mají spoustu kamarádů, kteří chtějí dobře půjčit a skvěle investovat. Takže vzdělání jednak finanční jako gramotnost, ale především vzdělání jako takový, tak si myslím, že pro sportovce je velký téma. My se tomu věnujeme na olympijském výboru v projektu, který se jmenuje Dual Career. Podporuje to i Mezinárodní olympijský výbor, i Evropská unie, na to dává spoustu peněz. A snaha toho je, aby si sportovci uvědomili, že je potřeba se vzdělávat ideálně, třeba ne v tom nejvíc produktivním věku, ale když ví, že třeba se blíží ta kariéra ke konci, tak si dělat nějakou dálkově třeba nějakou školu nebo aspoň nějaký kurzy, jsou na to dneska různý budgety, které ty sportovci nemusí nic platit a můžou studovat na některých školách. Je to zajímavý téma, ale u těch sportovců my se setkáváme s tím, že to nechtějí. My to nabízíme, já se snažím tomu dělat trochu jméno, ale kamkoliv přijdu, ty sportovci, dokud jsou aktivní, tak mají pocit, že vlastně se jich to vůbec netýká. A je to trošku podobné jako s těma nemocema, že dokud nám nic není, tak já žádnou prevenci nepotřebuju.
Tak je to velký téma, v některých zemích, třeba ve Finsku nebo v Holandsku, je to velmi rozvinutý, v Anglii taky. V Americe je to hodně daný tou formou těch stipendií, že sportovci, aby mohli jít na olympiádu, tak musí třeba být na vysoké škole, plavci třeba a další. U nás bohužel ten systém zatím takhle uvedený není a z vlastní zkušenosti vím, mám skvělý příběh, Mirka Knapková, naše úžasná veslařka, medaile olympijský z Pekingu i z Londýna, chodila na FTVS, protože kam jinam by sportovec měl chodit než na FTVS. Neměla zápočet z vodních sportů, jak se to jmenuje, ne z vodních sportů, ale no, vyloženě jako z, nechci říct veslování, ale prostě z vodního kurzu, neměla vodní kurz. A ten učitel, na, nebo ten, který, ten lektor, který měla, taky odmítal dát ten zápočet, dokud prostě na ten týden na ten vodní kurz nepojede. A to je vlastně tak, jak to je nastavený u nás, to ty sportovce od toho studia zrazuje, protože vy jdete na sportovní školu, čekáte, že vám tam vyjdou vstříc a nakonec se setkáte s tím, že když jste plavec, tak vás nutí chodit na všechny hodiny plavání a naučit se splývat s těma ostatníma. Což je šílený pro toho plavce, on ráno potřebuje trénovat a ne tam splývat, aby měl čárku. A takhle, já jsem si to zažil na tom FTVS, taky jsem tam byl a proto jsem tam skončil, protože jsem zjistil, že to je vlastně nejhorší škola pro sportovce, protože těch sportovců tam je mraky. Daleko lepší podmínky měli kluci, co šli na ekonomku a tam byli jako dva takový reprezentanti a tam jim vlastně umožnili jakýkoliv individuální plány a tak dále. Na FTVS to bylo možné až po úspěšném dokončení prvního ročníku v normálním režimu, což pro 80% vrcholových sportovců, kteří se musí připravovat v zahraničí nebo musí závodit v zahraničí, tak je to nereálný. Takže myslím si, že studenti, sportovci by se měli víc o to zajímat, ale zároveň je potřeba trochu měnit i ten i stranu těch studií nebo těch fakult a univerzit a vysokých škol nebo i těch středních škol kolikrát, aby těm sportovcům ty podmínky udělali trošku lepší. Proč ty sportovci potom reprezentují? Dneska vím, že v Praze hodně ta Univerzita Jana Amose Komenského, která je teda soukromá, jestli se nepletu, tak hodně láká lidi na to, že tam vlastně má sportovce, udělají si z toho i svůj marketing. Myslím si, že tohle je cesta a vím, že paní ministrině Valachová se tady tou cestou snaží jít a že do příštího období olympijského je vymyšlený takový program, který bude motivovat školy pro to, aby umožňoval sportovcům sportovat a studovat zároveň. Díky. Vzhledem k tomu, že valná většina z nás jsme právě studenti, tak úplně závěrem je něco, co by si rád studentům vzkázal, nějaká rada, nějaký tip do života, ať už do toho profesního nebo do toho osobního sám za sebe, ať už třeba co se týká STKčka nebo nějakých tvých osobních zkušeností. No to spíš já bych si měl poslechnout, co vy mě poradíte do života, protože vy jste ty zkušenější a vy máte teď to vzdělání, když to já jsem celý život se honil za míčkem. Nemám takovýhle žádný rady ani poselství, ani se necítím k tomu určenej. Pokud bych mohl něco říct, tak bych rád znova zmínil ne tu knížku, ale ty... Ten můj projekt STK pro chlapy, je tady asi 200 brožur, kdyby nevystačilo na všechny, tak ještě rád donesu. Jmenuje se to Manuál pro údržbu chlapa, je to vtipně udělaný jako manuál k údržbě auta. Ve vtipu a zároveň v takovým jako dobrým komunikačním jazyce se vám snažím vysvětlit, jak je důležitý starat se o své tělo. Je to pro chlapy, je to ale i pro ženský, protože každá máte doma partnera, bráchu, tatínka, kamaráda, který mu to ráda dáte, protože chcete, aby se o sebe taky staral. Budu rád, když tady to poselství budete šířit dál, když si nás přidáte třeba na Facebooku. A nedej bože, že budete mít ve svém okolí někoho, kdo se vám třeba zmíní, že má nějaký zdravotní pochybnosti, většinou to jsou chlapy, tak mu neřeknete, to nic není, tak jak to řekl mě ten první kamarád, kterým jsem se zmínil, ale že mu třeba řeknete, že by to něco mělo být a že by to něco mohlo být a že by bylo lepší si dojít k lékaři. Tak to je moje poselství, které se snažím šířit. Současně se snažím šířit, že všechny problémy, které řešíme, tak možná z jiného úhlu pohledu nejsou tak velký a tak zásadní, jak se zdají. Takže kolikrát stačí si jenom odstoupit a podívat se na ně jinak. Říkám to z pohledu člověka, který si prožil ty hodiny a dny na tom sále a v nemocnici mezi lidma, kteří vedle mě umírali a věřte mi, že v tu chvíli všechno je úplně jinak. Nikdo nejsme nepostradatelní, na všechno je víc času, nejsme tak vzácní, jako jak si myslíme a zjednoduší to život, velmi to zjednoduší život. Tak když budete mít nějaký takovýhle trable, tak zkuste trošku odstoupit. A v neposlední řadě děkuju, že jsem mohl být tady dneska s váma a zároveň chci říct, že tady zůstávám ještě, kdybyste se chtěli na cokoliv zeptat individuálně nebo chtěli třeba podepsat nebo tu brožuru nebo vyfotit, hrozně rád vám vyhovím. Super, závěrem i já rád bych ti poděkoval za celý tým, že jsi přijal naše pozvání a dojel dneska za námi. Děkuju moc krát, děkuju.